teda už můžu nahrávat, měli bychom rovnou teda i nahrávat. Tak, dobře, tak vás teda vítám, tak měli úvodu do biomedicínské statistiky. Jsem rychle si představím, moje jméno je Luboš Štěpánek, já jsem původně onkologem, ale dodělal jsem si druhý magisterský titul vlastně ve statistice a jsem asistentem na ústavu biofyziky a informatiky, možná mě někteří znáte i z hodin fyziky, biofyziky. Zabývám se teďka mnohem víc než onkologií, tak už právě spíš statistikou. Tahle to vlastně jako duálnost mě umožňuje se to primární vzdělání v obojím jako se snažit hledat třeba nějaké aplikace, které můžou být právě zajímavé pro obě strany. A dneska právě jako se to zkusím nějak zožitkovat, zkusím vám předat nějaké zajímavosti, které by vás mohly třeba zajímat taky. Jinak samozřejmě není možné naučit asi statistiku během hodiny a půl, ale pokusíme se probrat aspoň něco, co by třeba mohlo hrát nějakou roli. Tak dobře, tak pojďme tady asi začít. A jednak nahráváme a jednak ty slidy vám budou dispozici, tak z toho důvodu jsem dodělal vlastně kolofon. Je to nějaká věc, koukám, že jsem ho neaktualizoval, to 2019, ale to snad nevadí. To CC Creative Commons stejně nemá si to znovu úplně verzi, takže by to mělo věc na pořádku, takže tady nějaká je licence. Můžete s tím dělat v zásadě, co chcete, akorát by se tu prezentaci neměli nějak moc prodávat. Na druhou stranu si nemyslím, že by to od vás dokoliv koupil, takže mělo být pořádku. No derivates ND znamená, že by to nemělo být nějakým jakoby třeba zakomponováno do nějakého filmu, tak ještě ničemu nemělo vadit, ale to bylo chvíli, tak jo. Tak pojďme začít už k samotnému meritu věci. Tak probereme nějaký základní pojmy, vysvětlíme si prostě, co je třeba dobrý vědět. Proč vlastně jako by se zabývat tady základní pojma nějakou popisnou statistikou? Já ten důvod vidím v tom, že spousta z vás bude dělat jak doktorát, nebo budete dělat vědu během své klinické praxe, nebo se třeba zaměříte pouze vědeckou drahou, tak v tu chvíli vlastně jako by bude vhodný, abyste uměli komunikovat se statistikem pomocí terminologie, které rozumí on. A to není třeba terminologie z anatomie nebo histologie, to on vlastně neví, celovicně neví, kolik je třeba bronchů a tak dále, ale zase rozumí jiným věcem a takový ty základní pojmy je vlastně možný asi naučit obě strany, proto si o tom něco řekneme. Rychle si pak probereme nějaký úvod do pravděpodobnosti, spíš takový intuitivní, a probereme si, jak funguje screeningové síto, kde se jako hezky aplikuje pravděpodobnost. A nakonec se podíváme na induktivní statistiku, anglicky se říká statistical inference, kde vlastně už se spíš jako víc usuzuje, odvozuje, odhaduje, než jenom něco popisuje. Tak jo, tak jaká mohla být motivace? Tak motivace je asi taková, že my v západní medicíně žijeme vlastně v takové jako uzavřené bublině evidence-based medicíny, takže medicíny založené na důkazech. A to je jako aktuální trend, který se asi nebude jen tak měnit od nějakého Virchova, a se to tak nějak postupně začíná uplatňovat a trochu jako přeháním, ale antedatuju, ale v zásadě to pravda je. A protože jazykem evidence-based medicine je v podstatě relativně dost nutný terminologický jazyk a text a angličtina, která využívá spoustu obratů, které právě vychází i ze statistiky nějaké jakoby, tomu data science, nebo i epidemiologie často, tak je fajn o tom něco málo vědět. Další věc je, že medicína je jeden z v podstatě oborů, který produkuje větší množství dat, než jsme vůbec schopni my jako lidé, my jako statistici vůbec kdy životě zpracovat. To znamená, že ta míra produkování nových dat je rychlejší, než vůbec jako výpočetní kapacita počítačů, a protože výpočetní kapacita počítačů taky roste nějak omezeně, souvisí trochu s něčím, co říká Moorův zákon, tak my už jsme ji dávno překonali a to je jako docela zajímavé, že vlastně my už nejsme schopni vůbec jako to, co teďka vzniká z data, taky vůbec jako nějak rozumně analyzovat v reálném čase, což je jako fajn jako si uvědomit, že pak je vlastně výhodný umět hledat fakt to zajímavé v těch datech, než se pustí do nějaké jako exhaustivní analýzy. Tak další argument, proč je hodný vědět něco o biostatistice, tak je to, co my máme jako hodně rádi to říkáme, proč je hodný, aby lékař věděl něco o statistice, tak to je, že myšlení lékaře je takzvaně probabilistické, taky to rozvedu. Znamená to, že v podstatě, když vy si představíte, že až budete jednou lékaři, tak vám přijde pacient s nějakým souborem příznaků, či s nějakým symptomem, takže s nějakým vlastně syndromem, a vy budete mít pocit, že bude mít nejspíš nějakou diagnózu právě podle toho, jak vám to bude velet vaše zkušenost a tak dále.
Nicméně budete mít pocit, že má právě tu jednu diagnozu, nejpravděpodobnější. To je, tomu se říká Saturnův zákon, a má to svoje i matematické opodstatnění, že je skutečně dobré věřit tomu, co vám přijde, že je nejpravděpodobnější, protože to tak nejspíš skutečně bude, protože v medicíně jsou jako docela velký prevalencích těch nemocí docela velký rozdíly. A co je časté, to je časté, co je vzácné, to je vzácné, jak se říká. Takže vlastně myšlenkaře má být probabilistické a tak to funguje. Jo. Takže vlastně jako je něco pravděpodobnosti z toho důvodu taky docela jako významný. No a ještě poslední, který rád přidávám, protože jsem právě taky absolvoval medicínu a když jsem se učil na státnici z interny, to je pro většinu z vás za velkou dlouhou dobu, ale není to úplně zase až tak nedohlednu, tak protože vás to čeká, tak co je tam zajímavé si uvědomit, jak jsou psaný dneska jako monografie předstátnicový, vůbec třeba monografie z interny, z chirurgie, tak většinou jsou to knihy, které už jako nejsou psané jako takovou krásnou českou jako literárním jazykem, ale je tam právě spousta věcí, které už využívají i různý značení typu OR jako odds ratio nebo p-value jako p-hodnota, budeme se o tom částečně dneska bavit. Takže i učebnice pro mediky v podstatě, nebo pro lidi před atestací, už využívají dneska jako jazyka statistiky, což vlastně třeba jsem si před nějakýma 30 lety, když se bavím se svýma rodičema, tak to ještě jako v podstatě vůbec nebylo. Takže i tohle vlastně dneska začíná tak nějak dostávat do reální jednak praxe a i vlastně do reálního studia medicíny. Tak pojďme teda dál. Tak teďka si projdeme ty základní pojmy. Já se pokusím u některých těch věcí ne zas až tak dlouho zdržovat a pokusím se pak spíš zastavit u těch jako věcí, které mi přijdou zajímavější. Tak statistika se dělí na obecně na popisnou a induktivní, popisnou nebo deskriptivní statistiku. Ta popisná deskriptivní statistika data v podstatě jenom popisuje, ale různými způsoby, to znamená různými číselnými ukazateli, tabulkami, grafy a tak podobně, různými kombinacemi toho předchozího, ale nedělá nad nimi nějaké velké závěry, v podstatě se skutečně jenom dívá na ta data, dívá se, co by nám z toho tak nějak mohlo vyplývat. Nicméně, vyplývat mi smyslu, že něco je větší než něco jiného a tak dále, ale nejsou to žádné závěry typu odhady třeba po celé populace a tak dále, nebo třeba porovnání vzorků skutečně před nějakou mírou nejistoty. Jinými slovy, ta deskriptivní statistika nepoužívá žádný aparát míry nejistoty. Tam prostě, když nám něco z grafu přijde, že by tak mohlo být, tak máme jako vizuální dojem, že to tak může být, ale ne. Obvykle se tam nepočítá s žádnou mírou nejistoty, jako že si nemůžeme třeba být na tolik a tolik procent jistý, že to tak skutečně je. Právě proti tomu je ta induktivní statistika, ta statistická inference taky někdy, která už teda ty data jednak se nějak třeba popíše, ale ta spíš adoptuje teda z té fáze deskripce, ale nad těmi daty vyvozuje nějaké závěry, které mají nějakou míru platnosti a hlavně právě víme to, že ty závěry mají nějakou míru nejistoty nebo spolehlivosti a to je to, co právě je hlavním rozdílem proti té deskriptivní statistice. My jsme schopni říct, že to, co v těch datech vidíme, tak má nějakou míru spolehlivosti a popisuje se to zase několika různými přístupy, ale některé základní my tady dneska i trošku probereme. Zkrátka víme, že to, co vidíme v datech, tak platí třeba na tolik procent, že by to mělo hodně zjednodušit. Tak, takže kdybychom se podívali graficky, tak máme nějaký reálný svět, ve kterým žijeme. A když ten reálný svět produkuje data, nebo my je sbíráme ta data, a ta data můžou být obsána právě tou deskriptivní statistikou. Tak to je asi celkem jasný. Z toho vyvodíme teda nějaký jako předběžný závěry, hodně často jenom vizuálního charakteru. Ale když bychom chtěli právě získat nějaké znalosti, tak taková oblíbená věta v anglických učebnicích statistiky turn your data into knowledge, a to je přesně ta druhá fáze, turn your data into knowledge, jak přetavit vlastně ta data, což jsou v podstatě jenom nějaká pasivní čísla nebo pasivní nějaké hodnoty, obrázky případně, jak je přetavit do závěrů, relevantních validních závěrů nebo do znalostí, tak to dělá právě ta induktivní statistika. Z těch závěrů a znalostí my usuzujeme na ten reálný svět, protože tušíte, že my vlastně máme vždycky jenom určitou výseč reálného světa, když nás zajímá třeba, jak by to mohlo být obecně, tak tomu nám právě pomáhá statistika. Tak, teďka si probíme nějaký úplně nejzákladnější pojmy a probereme si jejich vzájemné vztahy, ukážeme si pak nějaký příklad. Tak, jedním základním pojmem je statistický znak, nebo taky statistická veličina. Tak, ten statistický znak, nebo veličina, tak to je v podstatě jakoby nějaká měřitelná
měřená veličina, nějaká měřená kvantita našeho zájmu, měřená charakteristika našeho zájmu u nějakého toho prvku, který nás zajímá. Takže bychom řekli na příkladu, tak je to třeba tělesná výška, třeba studenta, nebo je to pohlaví pacienta, nebo je to mzda zaměstnance a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže je to zkrátka ta kvantita, která se dá buď to měřit, pak ji obvykle říkáme veličina, nebo alespoň nějak zjistit, pak ji říkáme obvykle znak. A je to teda vlastně taková ta jako proměna, aby se dalo říct, kterou my pak jako sbíráme u těch subjektů našeho zájmu. Tady je možná jako zajímavý si uvědomit, že zdaleka ne všechno, co my ve statistice zjišťujeme, jak je jakkoliv měřitelné nebo vůbec jakkoliv zjistitelné. To jako je celkem jako paradoxní, to paradoxně. Nicméně, když se dá něco měřit, tak je to absolutně ideální varianta. Jo. Existuje nějaký instrument, který je schopen tu veličinu měřit. To znamená tělesná výška nějakým metrem nebo něco takového pohlaví. Samozřejmě lze zjistit dneska geneticky. Jo. Několik jako typů definic pohlaví, že jo, a tak dále. Mzda je asi celkem jasně daná tou hodnotou a tak dále, a tak dále. Pak jsou znaky, které jsou zjistitelné, například toho pohlaví. Pokud mi odpustíte trošku bigotní pohled na svět, tak se u většiny jakoby lidí na první pohled dá to pohlaví odhadnout. Takže to je jakoby zjistitelný, není to jako měřené zjistitelné, to je a tak dále, abychom jakoby odhadli spoustu případů. Nicméně existuje ještě velký rank proměn, které nejsou vůbec nějak měřené ani zjistitelné. Těm my říkáme latentní proměny. A to je třeba to jsou třeba jako proměny, o kterých my tušíme, že asi existují, ale vůbec jako nejsme schopni nějak popsat, protože nejsou ani řešeny ani zde. Tak třeba příkladem jsou vlastně veličiny, které znáte možná z střední školy, říká se jim třeba krystalická a latentní inteligence. Obecně inteligence, to je prostě něco, co ani nevíme úplně přesně, jak by se mělo popsat. Nicméně tušíme, že něco asi takového je. Lidi se inteligencí liší a že to hraje docela velkou roli. A když se s tím ve statistice pracuje jako skutečně jako s nějakou číslenou hodnotou, tak se většinou používá něco, čím se říká vlastně jako modely latentních proměnných, kam patří docela velký repertoár metod. A ty čísla se tam se zjišťují tak, že se právě použije najde se nějaká veličina, to znamená nějaká měřitelná proměna, která je instrumentálně tomu blízko. Takže třeba, že bych řekl třeba matematické nadání, což by jistě byla nějaká latentní neměřitelná proměna, tak se řekne, že by to mohlo být třeba jejím instrumentem, čili to měřitelnou veličinu, která s ní asi docela dobře souvisí, by mohl být třeba test matematiky a jeho score. Jo, tak to je jenom takový úvod, že nezdaleka všechno jsme vůbec schopni zjišťovat nebo měřit ve statistice. Ale přesto tam s tím běžně pracujeme. Tak. Statistickou jednotkou je pak vlastně ten nějaký náš atomický subjekt zájmu. To znamená, že u něhož teda zjišťujeme tu hodnotu konkrétní toho znaku nebo veličiny, takže to může být student, pacient, stát, molekula, cokoliv, co vás napadne. Jo? Celkem asi zažiju měřitelnou výšku pacientů, tak tělesná výška je ta naše veličina statistická a pacient je tou jednotkou. A do třetice pacienti nebo obecně subjekty se obecně zhlukují do nějakých množin, tím říkáme statistický soubor. A, takže to je teda množinou, ten je teda množinou nějakých těch statistických jednotek, kde se může říct, že jsou to jednotky nebo prvky. A tam teda bychom jako příklad mohli uvést, že se jedná o třídu žáků, no, kohortu pacientů, skupinu pacientů, nebo třeba uskupení národů, cokoliv prostě, co má jako v daném kontextu smysl. Tohle to je na úrovni spíš jako trošku ars statistice, protože my ty pojmy chápeme a vnímáme intuitivně, ale formální definice obecně nemají. Tohle jako už trošku dál od takového matematického jádra statistiky. Tak, a teďka teda vztah mezi těmi pojmy, je tak mezi statickým znakem nebo veličinou, mezi jednotkou a mezi souborem. Tak úplně jednoduše a intuitivně každá statistická jednotka nebo prvek statického souboru, tak má teda nějakou svoji hodnotu toho už toho zkoumaného statického znaku nebo veličiny, pokud teda je měřitelný ten znak nebo měl nějak rozpoznatelný. Tak v případě, že by se mohlo by se případně stát, že ta hodnota není známá, je chybějící, pak třeba missing value, ale každopádně máme teda nějaký, máme ty prvky, jsou se skupiny do statického souboru a u každého prvku my známe teda tu hodnotu statického znaku nebo veličiny. Tak, tady nějaký příklad, máme školní třídu, u každého vlastně žáka té třídy změříme tělesnou výšku a pak je jasné, že školní třída je ten statický soubor, žáci jsou ty statistické prvky, jednotky a tělesná výška je ta statistická veličina. Tak.
pojďme si to rychle zkusit na nějakým jako rychlým příkladu. Tak tady máme skupinu pacientů diabetiků na nějakém interním oddělení, blíže nespecifikovaném, ale to nějaké konkrétní interní oddělení, třeba v Čechách, nějaké konkrétní nemocnice. A u každých z nich budeme měřit tělesnou hmotnost. To mimochodem má naprosto zřejmý smysl měřit tělesnou hmotnost na denní bázi, klidně třikrát denně, jenom prozradím. Zdá se to jako nesmysl, že hmotnost je relativně konstantní v čase, ale když by to byli pacienti rizikoví třeba z nějakých edémů, typicky jako edémů plic nebo nějakých jako ascítů, jako nějaký vlastně jako otoku, jak to měl říct jednoduše, dutiny břišní, tak vlastně tohle je docela dobrý způsob, jak to zjistit. Jo. Kromě toho, že má pak nějaký zobrazovací metody, nějaký propedeutický jakoby hmaty, jak to zjistit, tak tohle, ale třeba se jako dá tím docela odhadnout. Takže vlastně to je medicína úžasná, že vlastně jednoduchý přístupy k věcem, který se zdají na první pohled třeba neologický, tak jsou schopni jakoby zjistit spoustu jako užitečných informací. Tak a měli bychom učit se teda statistickým znakem a veličinou, co je tou jednotkou a co je souborem. No tak já to zkusím nějak řešit, to asi celkem zřejmý. Tak asi začneme tak, že co tam měříme, tak to je tělesná hmotnost, tak to nejspíš bude ten náš znak. No, je to teď konkrétně právě veličina, protože je měřitelná, docela dobře měřitelná. Teďka. Kohorta pacientů diabetiků. No, tak každý jeden z těch pacientů diabetiků nejspíš tvoří tu statistickou jednotku a ta celá je kohorta tvoří statistický soubor. Teďka se možná jenom zeptám, co by teda dle vás bylo to interní oddělení. To tam tak nějak jako jistě do popisu té situace asi patří. A nezapadá to ani do jednoho z těch tří pojmů. Tak co byste řekli? Má někdo k tomu nápad, co by to mohlo být? Můžete se klidně unmutnout nebo napsat něco do chatu. Tady. Trochu zmenším na chvíli. Ale já to teda prozradím. To interní oddělení, když ve skutečnosti je součást popisu toho statistického souboru. Jo? To je kohorta pacientů diabetiků na interním oddělení. Asi tak, že to patří k popisu toho statistického souboru. Tak. Tak, pojďme dál do dalšího, jinak teď se asi zeptám, když jsme ukončili ten základní blok, základní pojmu, jestli je k tomu nějaký dotaz nebo ne. Když byste měl někde nějaký dotaz, určitě se nebojte teda mutnout, teďka je k tomu asi docela dobrá chvíle, začneme dát ten dlouhý blok popisné statistiky, takže jestli k tomu jakýkoliv dotaz, tak se ptejte. No, tak. Já se, že v chatu asi nic nemáme. Jo, bez hlav, tak. Tak jo, tak jestli není dotaz, tak já budu pokračovat teda s dovolením dál. Tak máme teda teďka blok té popisné statistiky a to je něco, co bych já rád probral tak nějak rozumně dlouho, protože tady je velký rácio, proč byste o tom měli něco málo vědět, protože ve skutečnosti, když budete teda dělat někdy vlastní vědu nebo budete dělat třeba doktorát nebo budete pomáhat jiným kolegům s vědou cokoliv, nebo se budete řekovat na vědeckou studentskou konferenci třeba ve třetím ročníku, tak má smysl si umět data, se na ně umět rozumně podívat a vlastně si jakoby tu popisnou statistiku provést do určité míry sami, protože vám to může pomoct třeba při formulaci toho, co by stálo za to zkoumat pak dál, kdy už pak oslovíte vlastně statistika s nějakým jako třeba nápadem a on tam dodá vlastně jako takovou tu svou znalost formálních, řekněme, modelů a formálně právě té induktivní statistiky, která už jako je třeba netriviální pro lékaře, což je naprosto pochopitelné. Se každý má umět to svoje, že to je naprosto v pořádku, ale ta popisná statistika jde do určité míry provést i třeba v Excelu, nebo já třeba dokonce tady učím na fakultě vlastně volitelný předmět ERCO, což je jako jednoduchý protipární skriptovací jazyk, jako umožňuje taky relativně velké náhledy, i pěkné grafické náhledy za relativně málo jako snahy, tak kdybyste o to měli zájem, tak se můžete klidně třeba za rok přihlásit, ale to se nám to úplně jako nedopadlo kvůli lockdownu, ale i tak to bude v nějaký videoverzi ještě pokračovat teďka letos, ale každopádně jste případně za rok vítáni. Doufám, že za rok nebude nějaká další vlna, ale i kdyby, tak to proběhne nějak video
formou. Tak, takže to má smysl i pro vás, protože jako lékaři rozhodně jste schopni rozumět slušně a provést si ovulaci, tedy provést si vlastní popisnou statistiku, na co bude, na který vás třeba, na který nějakým zazbíráte pro různé účely. Takže co je cílem té popisné statistiky? My už víme, že to není nějak jako odhad nějakých, řekněme, jako, nebo odhad nějakých populačních vlastností s nějakou jinou jistoty, to až dělá ta induktivní statistika, ale tady skutečně popisujeme ta naše dílčí data, buď to teda číselně, nebo nějak hodnou, hodně uspořádáme ta čísla do tabulky, nebo graficky. Tak a tomu se hodí rozlišovat vlastně to, jestli máme statistický znak typu veličiny, na nějaký kvantitativní znak, nebo je to statistický znak typu jako kvalitativního znaku, co znamená něco, co úplně nebývá jako číslem, to je třeba právě pohlaví mužina. Tak ukážeme si, jak to jako rychle poznat, to je celkem intuitivní, ale je potřeba to rozlišovat z toho důvodu, že pak se jako ten aparát těch základních ukazatelů a i těch grafických přístupů se liší právě podle toho, jestli máme znak kvantitativní, takže spíš jako číselný, a nebo kvalitativní, to znamená spíš nečíselný. Tak. Takže, tak. Takže ten kvantitativní znak veličina, to je takový to, jako, co je asi nejvíc uchopitelný, to obvykle bývá číslo. Obvykle má, kromě toho, že to je číslo, tak má i svou jednotku. A je samozřejmě smysluplné s tím číslem dělat, provádět různé aritmetické operace. No, se to, že mě stá, že spousta čísel, která jako někde kolem se vydáme, tak mají pouze, řekl by se, katalogizační význam. Význam typu třeba, když potkáte tramvaj desítku, tak jako ta desítka jako je číslo, že jo, ale asi úplně to číslo nechcete dělit dvěma nebo násobě čtyřma, nedává tak úplně dobrý smysl, nebo třeba průměrovat třeba hodnoty tramvají, číslo tramvají, který projíždí že jednou zastávkou, nedává to dobrý smysl, byť je tam nějaká jakoby číselná, jako číselná podstata tam zároveň jako je. Někdy se tomu říká jaký numerický typ znak dat, numerický znak vlastně, takže dá se s tými čísly provádět aritmetická operace. Není to pouze číslo typu nálepka, je to prostě tahle tramvaj nebo tak. Takže to je ta veličina. Ještě to někdy dělíme dál, to jenom vedu velmi stručně a intuitivně. Tohle to dělení má taky smysl, protože se podle toho pak aplikuje různý vhodný test hypotézy. Nicméně, teď to tady asi můžeme v rámci takové úvodní přenášky, jakoby řízeno skutečně jako v rychlosti, tak ten náš spojitý znak, nebo ten náš kvantitativní znak, pardon, je buď to spojitý nebo diskrétní. Spojitý je tehdy, pokud lze jako, pokud nabývá všech reálných čísel, nebo jsme třeba kladné polosy těch reálných čísel, anebo je na ně lze teda převíst, tady se omlouvám za ten pojem bijekcí, ale to znamená, že to je vždycky nějaký kontinuální interval hodnot. A to je třeba hmotnost, tělesná výška, takhle, protože každá tělesná výška z nějakého hodného intervalu, třeba 120 až 230 cm, jako je reálně možné, že by takový člověk mohl jako mít takovou tělesnou výšku. Ty diskrétní hodnoty, diskrétní znak je takový, že ta čísla mají zhruba nějaký jako krok, jsou vůči sobě oddělena a obvykle mají charakter počtu nebo pořadí, jsou třeba počty pacientů a tak. Matematické analýze by se řeklo, že ta množina diskrétního znaku je řídká, protože tam právě existuje nějaký krok. Jako prostě nemáme třeba 3,14 pacientů, že máme prostě celé z té počty pacientů. A dle měřítka se někdy říká, že ten znak má buď to intervalovou nebo poměrovou stupnici. A úplně nejlepším příkladem, jak si tenhle ten rozdíl vysvětlit, je, že ta intervalová stupnice je taková, že my, když máme dvě hodnoty toho kvantitativního znaku, tak má smysl si odpovědět, jakoby o kolik se ty dvě hodnoty liší, ale už ne kolikrát. A to je typický příklad právě stupně Celsia, protože my si jako můžeme snadno říct, že 10 stupňů Celsia je o 15 stupňů Celsia větší než minus 5 stupňů Celsia. To jistě jako smysl dává. Ale už si nelze úplně říct, že by 10 stupňů Celsia bylo minus dvakrát větší než minus 5 stupňů Celsia. To sice aritmeticky takovou operaci provést můžeme, ale jako poměry stupňů Celsia nedávají úplně dobrý smysl, právě kvůli tomu, že tam existuje pozičně nula a taková stupnice právě říká intervalová a vyplývá z toho, že se pro ní používají už typy testů jiné než třeba pro ten druhý příklad, to je třeba poměrová stupnice, kde právě si můžeme pro každé dvě hodnoty takového vlastně kvantitativního znaku odpovědět jednak, o kolik se ty hodnoty liší, ale i kolikrát se liší. Takže o kolik to je jasný, když budu mít stupně Kelvina, tak prostě 10 stupňů Kelvina se liší o třeba těch 15 stupňů Kelvina od minus 5, pardon, od
to řekl špatně, třeba od 5 stupňů Kelvina, ale jde tam udělat i ten poměr. 10 ku 5 stupňů Kelvina dává dobrý smysl, a ten násobek dává smysl. No to je mimochodem důvod, vy znáte velice dobře z biofyziky teďka jako prváci, proč si vůbec stupnice Kelvina zaváděla, protože my tam potřebujeme mít tu absolutní nulu, právě kvůli tomu, aby se mezi čísly dali dělat poměry, což znáte třeba z vlastností absolutního plynu, ideálního plynu, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže vlastně z takové té termodynamiky a statistické fyziky, tam právě už ta poziční nula neexistuje, takže vlastně neexistují zákonná čísla, je tam možnost počítat ty poměry. Tak. Proti tomu tady je paletivní znak, který je vyjádřen obvykle slovně, anebo pokud není, tak se dá jakoby na to slovo docela dobře převíst. Kde pokud je vyjádřen náhodou číslem, tak nese pouze ten, jak už jsem říkal, katalogizační význam. Takže s tím takovým číslem není úplně vhodný provádět nějaké operace. To souvisí s tím, že když jsme se třeba říkali příklad těch tramvají, tak jako když budu mít tramvaj číslo 10, tak docela dobře je právě dobrý si uvědomit, že to číslo 10 se právě dá vyjádřit slovně jako třeba desítka, že jako vozovka, prostě desítka slovo. A dokonce se to dneska i tak datový vědě dělá, že všechny vlastně číselný hodnoty, které nemají ale ve skutečnosti význam čísla, ale skutečně spíš jenom nějaké označení, nějaké katalogizace, tak se převádějí schválně na tyhle ty jako slovní, jakoby vlastně jako ty slova typu číslovky. Právě protože pak nedochází k nějakému jako nějakým chybám, že se třeba počítá rozptyl nad jakoby čísla na tramvají a tak dále. Říká se tomu self-labeling, tady tomu přístupu, a je to docela dobrý jakoby způsob, jak se vyvarovat toho, že by někde nějaký třeba software automaticky chtěl počítat průměry třeba z čísel tramvají a tak dále. Takže to vlastně jakoby je něco, co jako dává docela dobrý smysl. Vždycky se to dá převíst na slovní pojmenování. Já mám taky někdy kategorický typ dat. Tak měřítko je nominální a ordinální stupnice, to je velice intuitivní. Nominální stupnice, to je takový, že když vlastně my máme ty jednotlivé dílčí hodnoty, tak my je můžeme rozřadit do rovnocenných tříd, které se navzájem vylučují, říkáme, že jsou takové disjunktní, a nelze ty jednotlivé hodnoty nebo ty třídy, do kterých jsou už ty hodnoty rozřazeny, uspořádat na číselné ose, protože není zřejmý, která z těch hodnot je menší nebo větší než druhá. Jo, nelze je prostě nějak porovnávat. Příkladem je třeba kvalitativní znak pohlaví, muž, žena, já se tady opět omlouvám za bigotní vidění světa, ale takhle to většinou jakoby docela dobře popíše většinu situací. Takže samozřejmě vy jako medici víte, že existuje nějaký jakoby spojitý spektrum pohlaví, jako forma intersexu a vlastně intersexuální pohlaví, ale to jakoby teďka se zanedbáváme. V tom duchu máme teda jenom ty krajní body toho jako spojitýho spektra, ale to teďka bohatě stačí. Tinder určitě definuje asi mnohem víc pohlaví než muž a žena, ale to takhle jako skutečně stačí. U té nominální stupnice nebo rodinný stav muže, svobodný, ženatý, rozvedený vdovec, registrovaný. Když jsem dřív přenášel statistiku, tak jsem tam tu poslední kategorii neměl, ale byl jsem pozorně, jak ji tam přidám. Takže říkám už takhle kompletní výčet. A nelze právě nikdy jako vlastně říct, která z těch tříd je větší nebo menší než jiná, jo? Protože by se nelze nějak uspořádat na ose žádné. Proti tomu právě ta ordinální stupnice, tam jde o to, že my můžeme ty jednotlivé třídy uspořádat ze stupně se stupně a je právě schopný si odpovědět, jestli ta hodnota je větší než jiná, ale nelze si samozřejmě odpovědět jako o kolik a už vůbec ne kolikrát. A tohle je v medicíně hodně častý typ jako dat, proto je i hodný docela vědět, jakoby třeba co pak s tím. Protože medicína právě má spoustu takových těch proměn, které se jako neúplně dobře dají měřit. A nebo se měří pomocí nějakých soustav definic a tak, systému definic, a není tam úplně ale právě vhodný instrument, který to je schopný měřit třeba v jedné nějaké dimenzi. A tady právě třeba, jak napovídá ten příklad, grading tumoru nebo staging, všechny tyhle ty různý jako takový jako právě pomocný rozstřídění různých jako stavů medicíně, tak to je typicky ordinální stupnice. My teď víme, že jako třeba staging, tak staging 4 u tumoru by prostě znamenalo, že to je nějaký generalizovaný stádium s přítomností metastáz. A rozhodně to je v tom jako smyslu asi jakoby horší status, no závažnější status než třeba staging 3, 2 nebo 1. Jo? Ale nevíme samozřejmě kolikrát nebo o kolik, to prostě není možné jako pak nějak takhle porovnat, už jako by kvantitativně, ale lze to nějak uspořádat. Jo? To znamená, to samé třeba bolest, kdyby se měřila
hodnotách 1 až 10 pomocí vizuální analogové škály, tak by to takhle šlo měřit. Že těch příkladů medicíny je skutečně jako celá řada. Jo. Tak, tady máme nějaké příklady. Zkusíme si říct, jako jak by se teda rozřazovaly naše proměnné. Tak, prvním příkladem je procentuální úspěšnost testu souboru studentů jednoho kruhu. Takže výsledkem je vždycky procento 0 až 100%, kolik mohl ten student mít toho testu. Měli bychom teda určit znak a stupnici. No tak ta čísla tady mají smysl, mají význam číselný, takže lze s nimi nějak počítat. Třeba má smysl požívat průměrné skóre v procentech na celý kruh, takže je to určitě znak kvantitativní. A lze je jistě jako i mezi sebou dělit, takže třeba, když měl někdo 100%, tak měl prostě dvakrát více, než ten, kdo měl 50%. Takže tady si myslím, že ta stupnice vlastně poměrová. Jo, takže to je vlastně ten takový nejvýtěžnější typ dat. Tak soubor všech červencových dní jednoho roku. První, druhý, třetí a tak dále, 40. plín, poslední červenec. Tak jsou to sice čísla, ale tady by mohl být trochu problém, že jako nemá třeba úplně smysl si říkat, že čtvrtý červenec by měl být v nějakém smyslu dvakrát větší než druhý červenec, to asi úplně smysl nedává, byť to aritmeticky ten podíl možné provést je. Takže čísla to jsou, protože rozdíly smysl mají, protože 10. červenec je o 5 dní později než 5. červenec, ale podíl už myslím, takže znak je to kvantitativní, ale stupnice je pouze intervalová. Soubor čísel všech autobusů prožijících zastávkou Kajetánka. Jo, oni už tam možná ty autobusy takhle od dob mých studií ani takhle jako nejezdí, ale dřív za mých studií tam jezdila 184, 180 a občas nějaký další. Tak jsou to čísla, jo, ale jako nemá asi úplně smysl s nimi nějak počítat jako s číslama. Takže to je v podstatě jenom jako nominální vlastně jako stupnice znaku kvalitativního. Soubor mutací CFTR, nejznámější v 508 delece. Víte, čeho je, kde působí mutace genu CFTR problém, u jaký nemoci? Vy už máte asi genetiku. Tak, kdo to ví? CFTR, to určitě znáte. To je, že jo, ten kanál pro CF. Myslím, než by mohli odhadnout. Cystická fibróza, nejčastější vlastně to zomálně recesivního onemocnění bílé populace. Tak ty geny mají takhle alfanumerické kódy, nelze s nimi tím pádem nějak počítat, je to skutečně jenom katalogizační označení, takže data toho typu, že bychom měli výčet těch genů, co těch jako variant těch mutací genů, tak vlastně tam vlastně jako by asi s nimi nelze skutečně jako nějak počítat, tam by se s nimi mělo pak vyjadřil jenom nějaké jako jejich četnosti třeba, ale přímo jenom označení těch typů vlastně genetických jakoby, aberací, tak to prostě jsou skutečně jako data, která mají jenom nominální charakter a nelze se to nějak počítat. Bolest hodnocená pomocí vizuální analogové škály VAS 0 až 10. Tady hodně záleží, jestli je taková ta vizuální analogová škála typu pravítko, kde se skutečně jako dá relativně dobře přesně změřit, jakoby, jak se ten pacient cítí, ale se jako dá na to i články ukázat, že pacient se není samozřejmě schopný odlišit, jako jestli ho to bolí na 7 nebo na 8, protože to je dost subjektivní ta bolest, tak proto se tam používají taky ty záchytné body typu, že bolest 9 z 10 je třeba uříznutý článek prstu, se myslím říká bolest a porod se myslím říká, že taky 9 z 10. Jo, nějaký prostě takový různý tam jsou pomocný, jakoby ten, že prostě většina lidí tohle to nezažije. Třeba ten jako podímutý článek prostě, takže takový jako jenom se věci z medicíny, ale jsou to čísla. Jsou to čísla, určitě má smysl se jakoby na to dělat jako čísla, nicméně aby to bylo jako bezpečnější, ta práce s těmi čísla, tak bych tam úplně na tím nějaký průměr a tak nepočítal, takže za mě úplně nejlepší hodnocení vizuální analogové škály je jako ordinální stupnice znaku spíš jako kvalitativního, bych s tím jako moc asi nepočítal. Je jasný, že bolest 10 je větší než bolest 5, jo, ale úplně bych s tím nějak nepočítal. Počet porodů v jedné porodnici za jednu noc, tak to jsou čísla, tam není žádný problém, tam jako má smysl dělat i podíly, takže to je znak kvantitativní s poměrovou stupnicí. A staging kolorektálního karcinomu, to jsme si už říkali na ten příklad, a tam jde o to, že čísla to sice jsou, ale dali by se taky jako přejmenovat na slova. Jo. Třeba ta čtyřka by se úplně krásně dala pojmenovat jako generalizace. Jo. Generalizace, takže takhle by se nějak asi jako celkem
od nějakého in situ až po generalizaci dalšího ty stavy popsat. A jinak staging znamená, jenom abych to pro všechny jako vysvětlil, staging znamená stádium jako karcinom, který se v podstatě karcinom je maligní tumor epitelu, kolorektální karcinom, tušíte, je to karcinom teda kolorekta, takže kolon a rekta. Tak, takže to jsou čísla, ale jenom katalogizační, takže má smysl se dívat, co je horší než jako něco jiného, jiná hodnota, takže je to ordinální stupnice kvalitativního znaku. Tak teďka se budeme zabývat chvíli popisem kvantitativního znaku. To znamená, že jenom zopakování příklady na tělesnou výšku, centimetry třeba glikémy, milimolech na litr, výši mzdy v jakýkoliv měně a tak dále, tak dále. A budeme se teda zabývat tím, jak popsat, jak takový znak popsat, jak číselně, tak graficky, co se jako pro to nejvíc hodí. Jo? Tak číselně se většinou popisují tři takové jakoby kvality, by se mohlo říct, toho našeho číselného znaku. A v angličtině takový pokřik center spread shape, center je taky poloha, jo, spread znamená v podstatě variabilita, nějaká jako bohatost nebo různorodost těch dat, a shape neboli tvar. Tak na všechno jsou nějaké jako číselné charakteristiky, některé z nich asi už znáte, jak z biofyziky, tak ze střední školy. Některé z nich naopak jsou asi pro vás úplně nový, exotický, a já do nich asi ani do detailů jako nepůjdu. Protože upřímně řečeno třeba u toho shape, u toho tvaru, všechno za špičatost je, bych řekl, exotická většina i pro statistika, protože to nemá v zásadě žádného jako reálného uplatnění, to číslo, ale mnohem lepší právě u toho tvaru se koukat na nějaký vhodný typ grafu, který nám teda řekne, jakoby, jak ten tvar vypadá. Tam většinou řeší hlavně symetrie a asymetrie. Tak a proti teda číselným charakteristikám, které samozřejmě jsou jako přesné, tak jsou grafické přístupy, jak ten kvantitativní, čili číselný znak zobrazit. A používáme takový dva základní typy grafů, a samozřejmě se dá vymyslet jich spoustu dalších, ale základní typy jsou krabicový diagram a histogram. No, to si probereme celkem dost. Protože tohle je důležitý z toho důvodu, že když budete mít znak, který je kvantitativní, či nějaký číselný, vy to budete vědět, tak pak budete vědět, co máte počítat, aby vám to jakoby, aby to dávalo smysl, aby to třeba takhle mohli napsat i dostatě s výsledky pro nějaký, jakoby, ať už publikační výsledek, nějaké sdělení, nebo třeba poster. A to si vlastně dokážete udělat takovouhle mini statistiku, vlastně i sami bez v podstatě přítomnosti statistika. Ten se bude hodit až k té induktivní fáze. Tak pojďme dál teda. Teďka se budeme chvíli bavit o té poloze, o těch měrách polohy. A úplně nejzákladnější je aritmetický průměr. Tak to byste se zase měli urazit, když vás tady uručí, jak se už dá aritmetický průměr. Tak když máme n čísel, x1 až xn, tak aritmetický průměr se už dáme jako podíl jejich součtu a jejich počtu, se dá říct. Takže no, tady je taková ještě jakoby, vlastně reformulace. Součet těch n čísel značí se někdy jako představit to vždycké výsledno sigma od prvního po nt index xi děleno teda jako jejich počtem. Ale každopádně, tak jak to umíte vy, zkušáte se všechna ta čísla a vidělíte jejich počtem, tak to je aritmetický průměr. To je asi celkem jasný. A to je základní míra polohy, jak popisovat teda číselný znak. Tak, tady máme nějakých pět lidí, a jsou o pěti lidech a mají svoje tělesné výšky, abychom měli určit aritmetický průměr těch lidí. Tak to není vůbec nic těžkého. Přesně podle toho vzorce sečtu jejich hodnoty, teda ve stejné jednotce samozřejmě, a viděli jejich počtem, získám nějaké číslo, tak to odpovídá se tady té prostřední čáře. Jo, to je teda jejich průměr. Úplně jednoduchá věc, přitom je to samozřejmě jako relativně cenný ukazatel, jo, nad tím souborem. Tak. Otázka moje je, kolik navzájem různých průměrů může mít jeden soubor čísel. Tak to je vlastně, jako by se zdá, jako otázka, která je úplně zbytná. Nicméně není to úplně od věci z tohoto uvědomit, protože kolik jich vlastně může, protože ne všechny ty míry polohy mohou existovat jenom v jedné hodnotě pro daný soubor čísel. Zrovna u průměru teda je to vždycky právě jedna hodnota, což je zřejmé, protože se děláte ten tvar, tak my vidíme, že prostě s těmi čísly já provedu součet, pak je vidělím jejich počtem a získám prostě jedno číslo. To je pak jako jasně daný, to číslo jedno, a nemůže existovat jako víc různých, a nicméně neplatí to o všech měrách polohy. No, ale tady to teda pravda je, takže existuje právě jenom pouze, nemůžu říct. Jaká je geometrická interpretace aritmetického průměru? Tak ta je relativně jako hezká a
pro vás jako absolventy biofyziky by to mohlo být jako čerstvé absolventy biofyziky, mohlo být akorát nezajímavý. Tak a ta introduce je asi taková, že u nich je spousta, ale když si představíte, že máme pravítko, který má vlastně normálně jako kalibrovanou tu svoji škálu a na ty na hodnoty vlastně toho pravítka, které je těm hodnotám těch čísel v tom souboru. Znamená, jako x1 bude třeba 1 cm, tak tam dáme na 1 cm, x2 bude třeba 2, ale nemusí to být jakoby centimetr, může být cokoliv, mohlo by to být třeba kilogram. Ale my si prostě představíme, že to na ty číselné hodnoty takhle jako napasujeme. Ten pravítko bude mít právě závaží, kam bude mít, který bude vždycky zavěšovat na hodnoty toho, těch čísel na tom pravítku. Takže bychom tam měli třeba hodnotu 18 gramů v tom souboru, nebo třeba 18 korun, to je jedno, tak prostě si budeme představit, že tam to jednogramový závaží dáme na 18 na tom pravítku. No a co z toho pak vyplývá je, že hodnota toho průměru je přesně v těžišti soustavy. To je vlastně geometrická, tak jako fyzikální interpretace průměru. Několik příkladů. Už máme jenom dvě čísla, no tak průměr je vždycky mezi nima, že jo? A skutečně, když tohle to budou, ty koule tady budou značit vždycky to jednogramový závaží, tak vlastně já musím dát jakoby zobáček jakoby té podstavy přesně mezi ty dvě čísla, protože tady jeden gram a tady jeden gram, aby byla ta soustava jako v rovnováze, dynamický rovnováze, takže průměr odpovídá tomu prostředku, to je 3. A skutečně 2 plus 4 dělá 2 je 6 dělá 2 je 3. Když tam budou 3 čísla, tak je to taky vlastně prostředek, protože tady ty čísla budou takhle jako stejný. 2, 4, 6. Vlastně zase musím podepřít tu soustavu tady v oblasti té 4, abych vlastně jakoby v tom druhém případu teda, abych vlastně tu soustavu stále rovnováhy. A to zase odpovídá výpočtu průměru. U toho třetího případu ten průměr je nalevo od osmičky lehce, a to protože ta dvojka jakoby je vzdálenější od té osmičky a jedničky, takže vlastně tam někde bude tak nějak to těžiště a zase i výpočtem se dá ukáže to sedmička, jo, a tak dále, a tak dále. V posledním tom čtvrtém případu máme číslo 2 třikrát, osmička, jednička, ale jedenáctka je teda hodně tam jako vpravo, na tom pravítku zavěšená, to je vždycky jednogramový závaží, a teda průměrem je 5 a to zase se zdá, že by skutečně mohlo fyzikálně sedět, že tam je jako těžiště soustav, že takhle se nám to pak nevychýlí. Takže celkem jako jednoduchá interpretace geometrická nebo fyzikální toho aritmetického průměru, že to je vždycky v těžiště soustavy, pokud máme soustavu takhle jako na pravítku a ta čísla vlastně interpretujeme jako gramová závaží, která zavěšujeme na pozici těch čísel. Jo, tak. Medián určitě taky znáte. Říká se tomu někdy jednoduše prostřední prvek a docela dobře to jako skutečně odpovídá realitě. Takže je to takové číslo, že když my máme nějak v souboru nějakých n čísel xn až xn a seřadíme je vzestupně, no taky sestupně, to je úplně jedno, radši ale vzestupně, takže od nejmenšího po největší, tak vlastně v podstatě polovina těch čísel by měla být větší než ten medián a polovina hodnot v tom souboru měla být menší než medián. A to už nám říká, jak vlastně na ten medián přijít. Tak my ty čísla teda zařadíme nejdřív vzestupně a pak teda, když jich je tam lichý počet, tak takhle v té seřazené řadě čísel vezmeme to prostřední. No a když by tam náhodou jich jako nebylo lichý počet, ale slý počet, tak uděláme to, že prostřední dvě hodnoty, tak ty zprůměrujeme. Jenom tyhle ty prostřední dvě hodnoty zprůměrujeme. Takže vlastně to každopádně pro oba ty přístupy, ať už je n liché nebo struhé, tak získáme v podstatě číslo, které je velice dobře někde uprostřed. A oproti průměru je výhoda mediánu ta, že teďka ukážeme ještě jako na nějakých dalších příkladech, ale medián není zatížen v podstatě tím, že představte si vlastně, že já ten jsem nebyl schopen pro medián napsat jednoduchý vzorec, jak ho spočítat. A to právě on se takhle jako spíš počítá jako opisně před tím přístupem. A to znamená, že vlastně nám je úplně jedno, jak je to nejmenší číslo malý nebo největší číslo v tom souboru velký, že bude třeba mnohem větší než zbytek čísel, to největší číslo, tak je úplně to vlastně mediánu jedno, protože on vlastně srovná té prostřední hodnotě a je jedno, jakoby, kolik je třeba to největší číslo, jako okolik je zahraničí než to číslo prostřed, takže medián je jako robustní, to znamená, že není nějak jako ovlivněn těmi jako extrémními jako koncovými hodnotami na obou těch stranách. To je vlastně výhoda mediánu proti průměru, že se vlastně jakoby chová takhle relativně stabilně i pro soubory, které obsahují relativně jako extrémní hodnoty. Tak. Nebychom určitě medián tady z toho souboru tělesných výšek, no tak to je to velice snadný, protože ty čísla už jsou uskořádána vzestupně.
tak je to prostě jenom to prostřední číslo, že jich je tam 5, takže to je 171 cm. Tak, kolik navzájem různých mediánů může mít jeden soubor čísel? Asi to zase není jako nějak, a tady asi jako těžký odhadnout, protože zase z toho postupu, jak jsme se řekli, tak vyplývá, že medián může být vlastně taky jenom jeden. Jo. Buď to je to prostřední číslo, to je pevně daným souboru čísel, anebo by to bylo prostřední z dvou prostřední, kdyby tady bylo třeba jen 4, takže když jsme třeba mysleli toho člověka napravo, tak by to bylo 165 plus 171 děleno 2. Zase je to jedno číslo, takže medián je taky právě jeden, jo, pro daný soubor čísel. Tak. Nebude tak vždycky. Tak. Geometrická interpretace mediánu, tak ta je ještě asi jako zajímavější než u toho průměru, protože medián je takový číslo, že když opět máme model s pravítkem a model vlastně jakoby teď ani nemusíme mít ty závažíčka, ale teď by stačilo vždycky jenom si na tom pravítku třeba fixou zvýraznit tu vlastně tu risku vždycky pro každý to číslo, který odpovídá hodnotě prvnímu až n-týmu číslu v tom našem souboru. A pak medián je takový jakoby číslo na tom pravítku, tak, taková hodnota na tom pravítku, že součet vzdáleností od toho mediánu ke všem těm hodnotám, a vyznačení na tom pravítku, jakože hodnotám toho souboru, je nejmenší možný. To je jako možná zajímavé nebo složitě. Ale když se podíváte na ten první příklad, kde máme dvojku a čtyřku, tak medián podle toho vzorce víme, že když tam jsou jenom dvě čísla, tak je to průměr z nich, tak to je 2 plus 4 dvěma, tak je to 3. A skutečně trojka je to číslo, který má nejmenší vzdálenost od obou. Ale to by to bylo teoreticky třeba i 2,5. Tady zrovna u těch dvou čísel je jako celkem jedno. Jo, tam. Ale medián prostě je jako to prostředí. Naopak u toho druhého případu, kde jsou čísla 2, 4 a 6, tak tam už to je jednoznačně daný, protože vemte se, že by mediánem bylo něco jiného než čtyřka. Čtyřka je prostřední hodnota, ale proto je teda mediánem, ale kdyby to byl mediánem něco jiného, třeba trojka, tak to nebude pak ta vlastnost platit z toho důvodu, že vzdálenost mezi tou jako trojkou a čtyřkou je jedna, zatímco takhle vlastně vzdálenost toho mediánu, kterým je čtyřka, od té čtyřky nulová. Takže my si tady skutečně jako minimalizujeme tu vzdálenost na největším důvodu, protože vzdálenost od dvojky a od šestky bude vždycky v součtu stejná. Vždycky to je totiž 4. Jo? Je to vlastně, kdyby to bylo třeba 2,5, nebo 3, tak by to od dvojky bylo 1 a od šestky to bylo 4. To je vždycky 2 plus 4, 6, to je 4, takže vždycky to tak jakoby je. Tam není problém, ale tím pádem musíme minimalizovat tu vzdálenost tak, že medián poslední do té čtyřky. Tady to skutečně jako dobře sedí. To samé u toho třetího případu, medián musí být osmička, čili prostřední číslo, protože tím minimalizujeme vzdálenost od osmičky, která takhle bude nulová, zatímco od té dvojky 11, bude to vzdálenost vždycky v součtu, tady ty dvě vzdálenosti budou vždycky 11 minus 2, takže to je vždycky 9. Jo. Takže to jakoby, mimochodem snadno nahledat, že součet té vzdálenosti je vždycky rozdíl největšího a nejmenšího čísla. Jo. Plus teda, to neplatí obecně, to platí jenom pro tři čísla. Jasně. No, a tak vlastně jako to platí, v tom posledním příkladu to je taky tak, že prostřední číslo je vlastně dvojka. Jo. Oni tam, tím, že tam jsou tři dvojky nad sebou, v tom souboru jsou tři dvojky, tak prostřední je vlastně ta jako nejvyšší úzovka, nejvyšší dvojka, což je jako je jedno, která z nich to je. A prostřední je prostě dvojka. Jo, tak. Takže to je vlastnost mediánu. Je to prostě číslo, který minimalizuje součet vzdáleností mezi sebou samým a ostatníma hodnotama v tom výběru. Jo, což je jako úžasná vlastnost. Dokonce díky tomu jste o různý mediánové regrese a tak, který mají jako tu úžasnou vlastnost, co je už jako existující statistické metody, ale rozhodně to jako by je něco, co má úžasnou sílu. Tak, modus. Pak ještě vysvětlím na příkladu, jaký je teda rozdíl mezi mediánem a jako použití mediánu a průměru, aby to vlastně bylo zřejmější, kdy co použít. Můžu jsem to jako naznačil, je to podle toho, jestli jsou v tom výběru podle nějaký odlý hodnoty nebo ne. Ale ještě to ukážeme pak například. Modus je taková hodnota znaku, to je poslední míra polohy, kterou my tady probereme, a je to taková hodnota znaku, která se v souboru čísel vyskytuje nejčastěji. Takže když máme třeba tady jenom takové vysvětlení, když máme soubor 10, 11, 11 a 12, tak modem je ta hodnota 11, protože ta je tam dvakrát, ale nikoli ta četnost 2. Modem je prostě přímo to číslo, které je v tom souboru. Takže 11 je tam dvakrát, 10 je 1, 12 je 1, takže 11 musí být logicky modusem, modem správně řečeno.
Tak, měl bychom určit modus z následujícího souboru tělesných výšek. Tak tady je to trošku trikovější, protože víte, že jak 165 cm, tak 176 cm je tam dvakrát. Tak teďka, co je teda jako častější? No, tak obě ty čísla jsou stejně častá a přesto jsou nejčastější, protože tam jsou vždycky dvakrát a dvakrát, těch 152 cm je tam pouze jednou. A to je přesně to, proč se vždycky ptám na to, kolik může být těch jako hodnot té dané míry polohy. Protože tady je modem skutečně obojí, jak 165 cm, tak i 176 cm. Jo, takže tady platí, že vlastně těch modů může být jako více než jedno, alespoň jedno. A to souvisí s tím, že se říká, že některá rozložení čísel jsou třeba bimodální a tak dále, že mají prostě dva mody. No, typicky, když jste se podívali třeba na, řekněme třeba na vlastně jako histogramy červeného barviva pro vlastně nějakou obecnou populaci, tak tam uvidíte dva píky. Jeden ten pík odpovídá mužům a jeden ten pík odpovídá ženám, a to protože ženy mají obecně trochu méně červeného krevního barviva, což se samozřejmě dá snadno vysvětlit, protože mají prostě vzhledem k jejich jako cyklu, mají jako vysvětleně podstatně jako větší ztrátu se červeného barviva, protože kvůli krvácení zároveň, takže jo, to prostě se dá krásně medicínsky vysvětlit. Takže vlastně to rozhodně je bimodální, jsou prostě dva jakoby píky pro muže a pro ženy, zvlášť tak. Takže modus se chová takhle. Tak, tady příklad na to, kdy modus a kdy median a kdy průměr. Máme teda výběr 1,245 a průměr 1,2490. Tak ten první výběr X1 je asi tam snadný spočítat průměr, ten je tam 3. A medián je taky 3. To by nemělo být asi vůbec těžký spočítat. U toho druhého výběru X2 by mělo být medián odhadnem snadno. Ten je tam zase 3, že? Trojka je pořád uprostřed. A průměrem je tam, tuším, že jsem to vytvářel tak, aby to vycházelo hezké, mělo by to být asi součet 100, takže děleno 5, takže by to mělo být 20. No, takže snad jenom podíváme. A průměr je teda, v první souboru je průměr a medián shodný. Ten souboru je průměr a medián odlišný a tady právě vidíme, že u toho, co je tady dobrý si uvědomit, ten soubor X2 právě je typický tím, že tam je ta 90 docela dost jako jinde, než jsou ty předchozí čtyři čísla. A z toho důvodu právě víte, že ten průměr je vytažen vysoce nahoru na hodnotu 20. Ta hodnota 20 není typická pro ty čísla 1 až 4, takže vlastně jakoby je to skutečně jako někde uhnutý jako směrem k vyšším číslům. Takže vlastně ten průměr tady docela dost nevystihuje vůbec jako charakter těch čísel. Něco medián je pořád 3 a to je skutečně téměř uprostřed jako většiny těch čísel, protože 80% toho souboru X2 skutečně jako jsou čísla 1 až 4, takže medián tady funguje. A co z toho plyne? Když teda máme takhle výběr, který je má jako nějakou takhle jako extrémní hodnotu v sobě, to je třeba tady to X2 s tou 90, tak je monetním pádem asymetrický, protože vlastně výrazně jakoby utíká směrem k vyšším číslům, tak je mnohem výhodnější teda použít medián, protože víte, že medián je robustní a vůbec není tou 90 nějak ovlivněn, protože, jak jsem říkal, je úplně jedno, jestli tam bude 90, nebo 100, nebo 80, nebo cokoliv, nebo 1000, protože prostřední číslo bude pořád trojka. Takže medián používáme tehdy, pokud tam právě je suspekce na nějakou takhle jako, nebo to i vidíme z toho výběru, že tam je nějaká hodnota, která je výrazně někde jinde než ten zbytek. Jo. Nebo by tam mohlo být i víc hodnot, které jsou výrazně jinde než většinový zbytek. No, pak teda medián, jinak průměr. Jo. Tak to je takový asi pravidlo. Tak teďka se dostáváme od těch měr polohy k mírám a variability. A první takovou mírou variability, pod pojmem variabilita si představte nejspíš jako takovou jako bohatost nebo různorodost heterogenost dat, protože ono to jako nemá úplně triviální definici, ta variabilita, ale je to zkrátka taková jako bohatost, znamená, jak moc se jako ta data vůči sobě navzájem liší. Nejjednodušší mírou variability je rozpětí, nebo taky minmax se tomu je říká. A to spočítáme úplně jednoduše. Když máme zase čísla x1 až xn, tak najdeme jejich maximum a najdeme jejich minimum. To asi umíme, prostě si uspráváme třeba ve stupně. A maximum minus minimum z těch čísel, z toho souboru, je ta minmax charakteristika, to rozpětí. Takže intuitivně rozpětí čísel je prostě vzdálenost vlastně od největšího k nejmenšímu. Takhle jednoduchý vlastně je to rozpětí. Takhle jednoduše to funguje.
A přitom je to relativně jako cená informace, protože skutečně jako rozdíl mezi největším a nejmenším číslem v tom souboru jako nám řekne relativně dost o té variabilitě. Když ten rozdíl bude třeba, to bylo jako na souboru tělesných výšek nějakého, jako nějaký nějaké kohorty pacientů, tak když ten rozdíl tam bude 5 cm, tak to budou jako skutečně hodně podobně vysocí lidi. Když to tam bude to rozpětí třeba 60 cm, tak se tam bude jako by velká variabilita a můžou tam být asi třeba jako i děti a tak dále, že jako to prostě číslo, které nám řekne hodně vlastně. Tak, měli bychom určitě rozpětí z takového souboru tělesných výšek. Tak my už víme, jak na to, vezmeme to největší číslo, to nejmenší, takže 194 cm, 152 cm, no a vyjde nám 42 cm. Takže to je jakoby jednoduchý úkol, přitom je to relativně jako cená míra, zase prostě můžete do, když budete přibrat třeba poster na vědeckou konferenci nebo kamkoliv nějaké odborné sdělení, tak prostě můžete říct, že budete mít nějaký soubor čísel, tak řeknete, že jejich rozpětí, no to spíš to tam řekne, napíšete anglicky je to range, takže prostě jejich range je teda 42 cm, tam dneska napíšete do věty. Takže úplně věc, která se dá krásně reportovat a přitom to těch dat říká docela dost. Tak, teď začíná to trošku složitější, protože směrotná odchylka už je zatížená jakoby trošku znalostí statistiky. Tam třeba je relativně netriviální, kde se tam vezmou ty některý členy v tom vzorci. Pokusím se to komentovat jako nějak jako user-friendly, vynechám tu matematiku, protože jako čistě matematicky je to vlastně jako druhý centrální moment, ale to vlastně jakoby je, vyžaduje znalost určité jako teorie, kterou my tady rozhodně nemáme šanci jako nějak vytvářet, ani to není vůbec potřeba. Upřímně, že to není potřeba ani pro statistika, to byl upřímný. Skutečně jenom jako vypustě, že se jako odvozují nový třeba metody a tak. Takže, co je směrotná odchylka? Tak, když máme čísla x1 až xn, pořád máme ty naše čísla v tom našem souboru, pořád máme kvantitativní znak, tak my spočítáme podle toho vzorce a zkusme si ten vzorec okomentovat, aby bylo zřejmé, jak se chová, co nám teda říká. Tak, já teda pod tou odmocninou tam mám nejdřív zlomek 1 lomeno n minus 1, no, tak to je třeba 1 lomeno, když bych měl tě číslo 10, tak je to 1 lomeno 10 minus, takže 1 devítina. A to za tím zlomkem je teda součet, to je suma, jak jsem říkal, velké řecké písmeno sigma, že součet od prvního po n, že přes všechny čísla, já udělám to, že sečtu druhé mocniny tady těch závorek, a to je vždycky dané číslo a od něj odečítám průměr. Takže tomu se někdy říká jaký odchylka nebo deviance. Takže jinými slovy, já vezmu vždycky každé z těch čísel, které mám, odečtu od něj průměr toho souboru, dám to na druhou, to celý sečtu a vydělím jejich počtem. Jinými slovy se taky dá říct, že směrotná odchylka je odmocněna z prakticky z průměru druhých mocnin odchylek čísel od svého průměru. Zdá se to velice neintuitivní a přiznám se, že to je neintuitivní. Je to neintuitivní, protože ten vzorec jako on není intuitivní, on vychází skutečně jako z nějaké teorie, ale má určitý výhodné vlastnosti, nebo respektive znalost směrotné odchylky má určitý výhodné vlastnosti. Já se to budu bavit tak víc ještě v té induktivní statistice. Ale ty výhodné vlastnosti jsou asi v tom, že zatímco to rozmezí, nám jako řeklo na našich datech, OK, tak jako od největší k největší hodnotě to máme třeba 42 cm, OK, tak je tam nějaká taková variabilita, tak to nám ale říká jenom o tom našem konkrétním datovém souboru, nic víc jako se z toho usuvat nedá, tak z té odchylky, protože je právě odrozená jako docela jako hardcore teorie, co říkal druhý centrální moment, tak má tu skvělou vlastnost, že vždycky, když se vezme výnos průměr plus 1 a průměr minus 1 směrotná odchylka, tak v tomhle tom vlastně jako intervalu, protože průměr minus 1 směrotná odchylka, průměr plus 1 směrotná odchylka je nějaký interval, tak v tom intervalu leží za předpokladu, že ty data kopírují jako takovou tu Gaussovou křivku, tak tam leží asi 68% dat. A i když ji nekopírujou, tak tam leží 50% dat, tuším, to se dá mluvit z Čebyšovy nerovnosti. To znamená, že my jako díky tomu ví, a dat se nemyslí jako souborový, ale celkově populační. A to je ten jako fígl, že ta směrotná odchylka nám umožňuje usuzovat na to, jak se chová celá populace, nikoliv jenom ten náš soubor 10 čísel. To, když já nazbírám 10 čísel, třeba 10 tělesných výšek, no tak to vidím, jak se chovají, protože já ty všech těch 10 čísel před sebou vidím, tak s nimi jsem schopný zkoušet cokoliv. Ale když chci odhadovat na to, jak se vlastně chovají tělesné výšky, třeba
všech třeba maturantů, kdybych měl prostě 10 maturantů, jejich 10 z nejvýšek, tak OK, s tím jsem schopný počítat, ale abych měl jakoby odhadovat, abych mohl odhadovat na tělesné výšky všech maturantů, tak právě musím mít už nějaký mocnější aparát. To ta smrtná odchylka jako v sobě má. Budeme se o tom pak bavit víc té induktivní statistice. A když se dá ta smrtná odchylka na druhou, to získáme, co čemu se říká rozptyl. Jo. Nevýhoda rozptylu je ta, že nezachová původní jednotku, ale má vlastně původní jednotku v druhé mocnině. Dobře víte, že tam sčítám rozdíly těch původních čísel na druhou a pak už nemá, ale nic nedělám. Takže vlastně, jakoby, když jsem měl předtím centimetry, tak rozptyl má vlastně jednotku centimetr na druhou. Zatímco smrtná odchylka zachovává původní jednotku. To je vlastně jako její výhoda. Tak ten rozptyl se používá zejména proto, že já tady mám jenom takhle jako bokem, moc se ní asi zabývat nemusíme, výhodný právě pro odvozování ve statistice. Jo, jako má rozptyl totiž něco, co je vždycky nezáporný, to vidíme z toho vzorce a jako by dá se s tím relativně dobře počítat třeba při analýze rozptylu a tak. Měli bychom určit smrtnou odchylku a rozptyl z následujícího souboru tělesných čin. Tak to jako z hlavy se asi úplně nedá, ale dá se to spočítat právě podle toho vzorce. Nějak nám to vyjde, tak zatímco to rozpětí bylo 42 cm, tak vidíte, že ta smrtná odchylka je mnohem menší a právě se z ní už dobře usuzovat, že v intervalu, že by ten průměr tady byl, to už si nepamatuju, kolik to bylo, ale myslím, že 171 cm, že 171 plus 15,4, což nějakých jako 186 asi, a když to ještě odečtem, tak je to nějakých třeba 166, takže 166 až 186 cm, tak v tomto intervalu leží třeba 50% všech populačních dat. To je jako výhodný si uvědomit. Jo. Ještě se o tom pak budeme bavit teda dál, ale tohleto moc má smrtná odchylka, nikoliv rozpětí. Tak, teďka se přesouváme, my jsme teda probrali v rychlosti i ty míry variability, teďka se přesouváme na ten grafický aparát, který nám vlastně jako umožňuje dobře zobrazovat znaky, které jsou teda kvantitativní, čili číselné. Tak tady máme takovýhle, tady tam máme takovýhle jakoby obrázek, krabicový diagram a já ho tam nějak popíšu, tak ty většinou se ty boxploty nebo krabicové diagramy kreslí takhle na výšku, takže tam jsou vlastně ta osa toho, těch původních dat je takhle jako svisle. Tak tady máme zase pořád ty naše tělesné výšky a víte, že ta krabice má, to je taková ta jako bledě modrá krabice, má ze sebe takové jako dvě chybové úsečky, takové antenky, by se dalo říct. A uprostřed ní je taková širší čára. Tak já začnu tou širší čárou uprostřed krabice, která ukazuje zhruba na nějakých 175 cm. Tak. Já říkám, že vy asi nevíte můj kurzor, protože to vidím asi u sebe na desktopu. Tak, tady vlastně jakoby, to nevím, jestli ty krysy už víte nebo ne, ale každopádně ta vodorovná čára odpovídá velikosti asi 175 cm. A vždycky každý slušně vychovaný krabicový diagram má takovouhle v sobě vodorovnou čáru. A ta vždycky odpovídá mediánu. To je výhodný právě jakoby vědět, že tahle ta čára jako zvýrazněná, tlustší, odpovídá teda medián. Takže ten medián pro tady ten náš soubor čísel, my nevíme, kolik tam těch čísel bylo, jo. To jako těžko říct, to už je takový grafický náhled. Mohli tam být 10, mohli tam být klidně 100. To se z toho poslouchu poznat nedá. Ale jejich medián byl asi 175 cm. Tak další věc, když se podíváme na tu dolní hranu, tady se už dá nějak kreslit, nevím. Když se podíváme na tu dolní hranu té krabice, která odpovídá asi 169 cm, když by si protáhli na tu dolní hranu na tu svislou osu, tak těch 169 cm to odpovídá takzvaně prvnímu kvartilu, nebo taky 25. percentilu, což je možná uchopitelnější. A to znamená, 25. percentil znamená, že 25% dat v tom souboru je menších než to číslo a 75% hodnot v tom souboru je větší. Takže kdybychom si řekli na tomto příkladu, 25% v našem souboru je menších než 169 cm. 25% lidí v tom souboru je nižších než 169 cm. Jo? Tomu vždycky odpovídá ta dolní hrana té modré krabice. Každý box to tak má, každý prostě. Každý box na světě. Horní vodorovná hrana té krabice odpovídá asi číslu 182 cm. A ta zase ta odpovídá třetímu kvartilu, čili 75. percentilu. No a
A to zase říká, že 75% lidí v tom souboru bylo nižších než 182 cm. Jo. Tohle to říkají tyhle ty dvě hrany a ta prostřední teda tlustá čára, která svědčí pro medián. A teďka, co říkají ty chybové úsečky a co značí, co vlastně znamená taková ta jakoby dolní tečka, která je tady na hodnotě asi 162 cm, tak ta horní chybová úsečka ukazuje na nějakých 199 cm. Tak to je maximum toho výběru. To je asi celkem pochopitelný. A ta dolní chybová úsečka, která ukazuje, je na úrovni někde nějakých 150 asi 3 cm. Tak tady je trošku jako chyták. To jako není úplně minimum, protože minimum toho souboru je odpovídá tady té tečce a to je asi nějaký na úrovni asi 162 cm. No a co to vlastně, proč to takhle jako je speciálně udělané? Zatímco ta horní svislice má značí maximum a ta dolní teda ne. No, problém je v tom, že jakákoliv hodnota, která tam souboru je příliš vzdálená od nějakého, říkáme, centrální tendence nebo centrální nakupení dat, takového toho prostě jakoby maxima těch dat, které jsou někde kolem toho mediánu, tak když je tam nějaká hodnota, která je moc daleko od tohoto, tak vlastně už říkáme odlehlá. A značí se takhle na tom boxplotu, jako, že už má svoji speciální tečku, jo, která vlastně jako není kompaktní s tím, s tou krabicí a chybovými úsečkama, s těma antenkama. A jinak je na to je proto i formální výpočet, kdyby vás to zajímalo, pochází to už od profesora Fischera, známého statistika anglického. A kdo nepochází z Anglie, tak nemůže být dobrý statistik, mimochodem, jako všichni logí statistici jsou Angličani. Tak a ten už je to prostě asi přesně 100 let starý, tuším letos, a ten to říká z tomu inner and outer fences, jak se to počítá, a jiný myslel, že bych to nahlédnul jakoby v rychlosti, jak se to počítá, tak když si vezmete výšku té krabice, té bledě modré krabice, tak to je třeba nějakých asi 12 cm. Vy násobíte 1,5, tak je to pravidlo. A odečtete od toho, od té dolní vodorovné hrany, té krabice, tak se dostanete zhruba, ono to i početně sedí, dostanete se zhruba na nějakých těch 155 cm cca. Všechno, co je nižší tom souboru než tohoto číslo, tak už je suspektně odlehlá hodnota. A to samé se dělá jako pro tu horní vlastně jako variantu, pro tu horní odlehlou hodnotu případnou. Ta tady ale žádná není. Takže metoda vnitřních a vnějších hradeb se to překládá češtině. Každopádně stačí vám vědět, že to, co je v boxplotech označeno jako tečkou, tak to znamená, že to je příliš vzdálená hodnota od toho centrálního nakupení data. Co to znamená prakticky? Zabývejte se tou hodnotou. Je tam něco divného s ní. Jo. Prostě může být špatně změřená, špatně zapsaná, špatně obsaná, ale taky to může být nějaká jako speciální hodnota, která vlastně jakoby vyžaduje další, dejme tomu, jako zkoumání. A upřímně řečeno, dneska už je věda spíš o tom, že zkoumáte právě tyhle ty anomálie, než jako něco, co jako je příliš jako řádného. Takže to vlastně může být jako i výhra, jo, když mám software. Myslím, že dneska už to umí Excel naštěstí, ten boxplot. Takže když vlastně něco takového vrátí. Takže to je vhodný pro vás vědět. Tečky znamenají nějaký anomálie, nějaký odlehlý hodnoty, nepodobný těm ostatním. Jo. A jinak důležitý pamatovat si zejména teda prostřední čára je medián a ty horní a dolní hranice té krabice, tak to je teda dolní 25 a horních 70, dolní 25 a dolních 75, jo, oddělujících pak teda těch horních 25% těch dat. Tak to je boxplot, tak to je dobrý určitě vědět, něco takové existuje. Teďka pro nás celkem jako věc, abyste pochopili, co ten boxplot třeba, jakoby, řekněme, může znamenat. Mám tady takové tři příklady. A alespoň jeden z těch krabicových diagramů nedává smysl. A to možná bych nechal klidně na vás nějak komentovat. A kdyby to někoho napadlo, byl byste jistý, a nemusíte ani vůbec jistý, který z nich nedává smysl, tak se klidně unmutněte a můžete to říct jako všem. Tak ten první vlevo, ten se zabývá počtem porodů ve všeobecné fakultní za jeden den. Tak to je velká nemocnice, tak těch porodů tam je skutečně jako těch 15-20 tam jako fakt být může. Vy víte, že porody se klastrují, možná vám to říká na gynekologii. To není tak, že by každý den bylo třeba 15-20 porodů. To jako skutečně souvisí i s počasím, říká se to meteosenzitivita, pak to souvisí i s jako pak schováním
jakoby chování pohlasného rozložení, protože se porody klastrou, prostě některých daných je výrazně hodně a jiných daných je výrazně málo, to je úplně normální. Že ten boxplot bude takhle roztažený, takže klidně může být den, kdy tam bude 10 porodů a klidně den, kdy tam bude 30 porodů, to úplně může být. Jakoby. Ta čísla jsou kladná, protože to jsou třeba počty porodů za 365 dní předchozího roku, tak vlastně klidně ten medián ani nemusí být úplně celistvý, jo, to může být, mohl být třeba zakušený tím číslem 0,5, že by to bylo třeba ze studijního výběru, třeba teda z 364 by tam bylo těch čísel, jo, takže tam se zdá, za mě v levým histogramu, pardon, levým, to já tam žádnou chybu nevidím, jo. Tam prostě kladný počty narozených lidí, jakoby dětí za narozenců za vždycky za den, asi to takhle může vypadat, tak glykemie milimol na litr, tak glykemie opět bude asi kladná, že jo? Znáte z biofyziky, když se měří glykemie, tam měli praktiku na glukometr, tak asi i tu nějakou normální fyziologickou glykemii byste znali, ale tohle může být jakákoliv, tam jsou asi pacienti, kteří můžou být třeba přemedikovaný, nebo můžou být naopak nějaký jakoby hyperglykemii, takže za mě tam úplně asi taky žádný velký problém nevidím, tam dokonce, tam je jedna odlehlá hodnota, no, tak to jakoby taková glykemie asi není úplně dobře slučená s životem, ale dejme tomu. Dobře, to by mohlo být tak jako na hraně. Tyhle ty nízké glykemie jsou špatný, samozřejmě, jo, to vy víte. Tak a poslední graf, počet hodin studia anatomie denně v prvním ročníku. Tak ta variabilita je skutečně velká, ale pojďme se na ten graf, jestli je to vůbec jako možný. Jo. Tak někdo se tam učí asi málo, dá tomu prostě 2 hodinky denně, bohatě stačí. Někdo se učí skoro celý den, může se někdo učit třeba 8-10 hodin, tam nějaký medián, tu fázi roku možná už jo. No ale pak tam jsou nějaké odlehlé hodnoty, že by se jako někdo mohl učit třeba 24 hodin denně, tam se učí asi 32 hodin denně, tam učí asi 48 hodin denně. No tak to už není úplně logicky možný, že máme jako počet hodin studia na tom je denně, takže vlastně to nedá smysl. Takže ten třetí box plot nedává jako fakticky smysl. Jo. Tam jakoby tohle to je nějaký kritický čtení dat. Takže kdyby vám takhle někdo se snažil prezentovat takovou nějakou záležitost, tak se na to koukejte kriticky a tady vidíte, že prostě tohoto už je trošku nesmysl. Jo. Tam samozřejmě jsou i nějaké omezení. Úplně libovolně ten box plot dopadnout nemůže. Takže závěrem teda třetí box plot má sobě logickou chybu, protože my těch 32 hodin denně prostě, i kdyby jsme možná rádi, tak jich tam prostě asi úplně jako neseženeme. Možná by pohlo nějaký relativistický testování rychlosti světla, ale my jsme tady měli normální čas na Zemi, ale v raketě by to bylo trochu jinak, ale dejme tomu. Tak, histogram je ten druhý typ rozložení, druhý typ grafického náhledu, jak se na to rozložení dat. Máme-li teda číselný znak, tak víte, že on jako funguje relativně i podobně, možná jako ten boxplot, ale zase má takhle typický schéma, jak se na něj koukáme. A tady na odrovnou osu vždycky naznačujeme ty původní hodnoty toho našeho jako měřeného, té naše měřené veličiny. A naopak na svislou osu naznačujeme absolutní počty, vlastně kolikrát bylo v dané skupince, kdy tam je nějaká kategorizace, kolik vlastně bylo pozorování v dané jako skupince hodnot. Tak tady se nabízí, no právě než tohoto vlastně my uděláme, ten histogram, tak vždycky musíme tu naši původní spojitou, ale nějakou rozhodně číselnou veličinu rozdělit do vhodných jakoby intervalů, který sousedějí, ale nepřekrývají se. U těch centimetrů tě vlastně, že se nabízí třeba 10 cm, což je tady ten jako model tady toho histogramu. A pak vlastně děláme jenom to, že když tam bylo celkově třeba 100 čísel a my víme, že třeba jako konkrétně jich bylo zhruba 20 mezi 160 až 170, to prostě si dát zjistíme, tak uděláme sloupeček o velikosti 20 pro ten interval 160 až 170 cm. No a díky tomuhle tomu rozdělení a napočítání všech těch hodnot pro každý vlastně ten interválek o 10 cm šířky získáme takovýhle vlastně jako typ, dá se říct, téměř jako sloupcového grafu, ale pozor, není to úplně sloupcový graf, protože sloupcový graf se většinou myslí nic trochu jiného, ale tohle je skutečně jako historie, že ty intervaly jsou tady disjunktní, to znamená, že se nepřekrývají a zároveň jsou si, že pokrývají ten interval možných hodnot. Takže tak získáme ty vlastně četnosti absolutní. No. Je výhodný se pak jako dívat na ten graf, takže vidíme, kde je maximum, tak maximum těch čísel, nejvíc čísel je prostě v intervalu 180 až 180 cm.
si vhodný vědět, jako to znamená, že musel říct, že modus je asi jakoby tomhletom jako intervalu, že nevíme kde přesně, ale modus bude tomto intervalu. On tam velmi pravděpodobně bude asi i medián a průměr. Myslím si to proto, protože ten histogram je plus minus zhruba symetrický. Jako není nějak výrazně nesymetrický. Zlehka ubíhá víc doleva, ale není tam nějaký větší problém. Jo? Jako je, jako za mě, kdybych měl říct, že to má normální rozložení, tak naprosto řeknu v pohodě, to má normální rozložení. Jo? To poznám tak, to se o tom ještě budeme bavit, ale prostě si zkusím představit, že se ty vrcholky těch sloupečků kopírují zhruba takovou tu zvonovitou gaussovou křivku, kterou už znáte. Jo? Což jako tady se dá říct, že asi celkem dobře ji kopírují. Tak to je o tom histogramu. Teďka, co je klíčovým vlastně bodem, jak určit vlastně jako správný histogram. Zatímco Excel vám histogram úplně v pohodě vykreslí, tak co nebude vědět, co tam musíte zadat vy, no možná už to dnešní Excel ví taky, ale ještě minulá verze to neuměla, je jak tam vlastně správně zvolit ten počet intervalů. Protože ten počet intervalů je klíčová vlastnost vlastně histogramu a jenom tady, jak jsou dole ty dva histogramy, tak se zkusíme motivačně říct, že víte, že v tom levým histogramu, levo dole, tak těch sloupců je tam skutečně málo, těch intervalků tam je jenom 6. A ono je to akorát málo, jo, protože ta hrubost je docela velká, zase takového zobrazení. A dokonce to schovalo to, že když se pak podíváte jako na ten pravej dolní histogram, tak to jsou úplně stejná data. Jsem věnoval jako úplně stejná data. Ale tam je vidět, že tam už je těch intervalů mnohem víc, tam je asi 20, možná 25, to se vykazali nepamatuju, to je jedno. Tak tam vidíte, že tam jsou vlastně asi dva mody, jsou tam jako dva vrcholky, jo? Takový vlastně jakoby jeden je kolem 160 cm a druhý je kolem 185 cm. No, tohle jsou čísla, které se snaží mimikovat reálná data. Ta tělesná výčka je proto ten soubor totiž jako mixem dvou normálních rozložení. Jedna je pro ženy a jeden je pro muže, proto tam jsou ty dva píky. Nejspíš ty muži tam jakoby jsou kolem těch 185 cm, modem, takže nekolem těch 160, dejme tomu, že to je celkem reálný. A v čem je ale problém? Tak zatímco ten pravý histogram nám říká, OK, to vypadá dobře, jsem schopen jenom z grafického náhledu si říct, asi ta moje populace, kdybych třeba našel ty data někde jako v nějakým open, no by to jakoby open formát, teď jako ten fenomén otevřených dat je jakoby zřejmý, že jo, tak tady bych mohl objevit, že tam asi jsou nějaký dvě subpopulace, je dobrý se tím dá zabývat, takže ten obrázek pravo dole je pro mě informativní, může jako nabádat nějakým dalším úvahám. Tak ten obrázek levo dole je neinformativní, no téměř neinformativní s tou, že vlastně schoval v sobě tu informaci, že by tam mohly být dva mody. Jo, to je jako problém. A tím pádem to je motivace pro nás, proč je důležitý umět správně určit, hodně určit počet těch intervalů. Tak a tady je jedna taková rada, říká se tomu Sturgesovo pravidlo. Omlouvám se za ten logaritmus, ale jinak to se nejde. Tak vezmete počet vlastně pozorování v tom vašem souboru, to je to malé n, a vezmete z něj malý dvojkový logaritmus. Jo. To znamená, že by tam bylo těch pozorování 32, tak dvojkový logaritmus střednivou je 5, čiže 2 na pátou je 32. A vezmete z toho hornícovou část, jsou takový ty useklý hranatý závorky s horizontálama na horní straně, vlastně s patkama nahoře, říká hornicová část, to znamená zaokrouhlej nahoru v podstatě. Kdyby tam bylo 33 pozorování, tak ten logaritmus dvojkový je něco málo víc než 5 a zaokrouhlej nahoru znamená vzít 6, takže těch intervalů by se vzalo 6. Takže takhle se to počítá a to je hodný vědět, protože to vám pak vlastně řekne, je to nejlepší číslo, jakým, jako kolik těch intervalů nakreslit, aby vám ta data neschovaly nějaký jako příběh, ten storytelling těch dat je vlastně jako důležitý. A Sturges nám pomáhá v tom, jak jakoby odhadnout správný počet těch intervalů. Takže i to vlastně jakoby je trošku jakoby něco, co se dá pokazit, si myslím, jo, dělat jako špatně ten počet intervalů. Člověk by si řekl, že OK, tak tady to jako třeba by tý tělesný výšky mohlo být vhodný po těch 10 cm, ale tady právě na tom pravém histogramu vidíte, že bylo lepší, protože těch dat tam bylo hodně. Tam bylo prostě, já nevím, 1000 vlastně nejzvíc podle těch absolutních činností. Jo, tak tady právě, že je hodný to udělat vlastně po 2 cm, po jedno možná, teď si uznám, že nevím, jestli po jedno, po dvou, ale každopádně to je vhodný udělat mnohem jemněji. Tak, jak teda odhadnout normální rozložení z histogramu, už jsem to naznačoval, tady máme zase nějaký velký počet dat. Když ten histogram je zaprvé symetrický, to znamená, že existuje nějaká vhodná svislá osa taková, že podle této svislé osy je histogram zrcadlový, dá se zrcadlově přiložit sám na sebe,
což tady ta svislá osa asi existuje kolem nějakých 185 cm. Tak to je první pravidlo a druhý, prostě představte si, že na to, jako kdyby se představilo, že takhle jakoby, to je v prostoru, ten histogram, a zhora na to pustíte nějaký třeba hedvábí, tak vlastně jako povrch toho hedvábí, vlastně, který kopíruje vrcholky těch řekněme, jako sloupečků toho histogramu, tak by měl tak nějak tvořit tu Gaussovou zvolenou křivku. Tady takovouhle křivku v podstatě, což velice dobře tady ten histogram kopíruje, tam není skutečně žádný velký problém. Protože tam jsou nějaký drobný jako odchylky od toho, tak to jako to je prostě reálný život, že? Jako to jsou reální data, to je normální. To je prostě nějaký stochastismus v tom, ale to není žádný problém. Není tam prostě žádná tendence utíkat od toho normálního rozložení. Takže takhle se dá odhadnout nevýpočetně vlastně tam máte rozložení. Tak. Dobře, teďka taková jako triková věc je, já myslím, já načetu něco. Tak. Teďka, co je jako zajímavé, už jsem o tom mluvil, tak my se postupně dostáváme čím dál jisté induktivní statistice. Já teda se volám, ale já jsem to říkal na začátku, že jsem měl trošku technický potíže, asi jakoby trošku přetáhnu. Kdokoliv z vás bude potřebovat jako odejít, tak se to je naprosto na vás. Jenom já ještě budu nějakou chvíli mluvit, aby jakoby to sdělení bylo kompletní ode mě. Jo? To, co si myslím, že no, co si myslíme, že důležitý vám předat. Tak. Takže ještě prostě to nějaký počet minut potrvá, než dokončí tu prezentaci. Tak jaký je vztah mezi měnami polohy, variability, tvarem a obecně jako nějakou proporcí dat? Tak tohle je vlastně docela důležitý, protože pokud my můžeme udržet předpoklad normálního rozložení, to znamená, že kdybyste si na ta vaše data nakreslili ten předchozí takhle histogram a když by tam prostě ta Gaussova křivka v tom byla vidět, což tady krásně je, tak ten předpoklad normálně rozložení je udržitelný, tak se pak dá tvrdit to, co je v těch třech bodech pod tím. A to je jako velice cenný závěr, který vlastně už někdo před náma jako spočítal, ale je to hodně cenný, dokonce z toho vyplývá i definice normality v medicíně. Tak dá se říct, že když vezmete průměr z těch vašich výběrových dat a tu směrnatnou odchylku, to je to malé s, a uděláte intervál průměr minus směrnatná odchylka a průměr plus směrnatná odchylka, jsou nějaký dvě čísla, které ohraničují takový interval. Tak v tomto intervalu leží 68% všech hodnot, i těch populační, celé té populace. No, kolik tam leží hodnot ve vašem výběru, no to si mě to může úplně přesně. To jako není potřeba na to nějaké pravidlo. To by se dalo zkoušet jako přesně, že jo, kolik leží jako hodnot ve vašeho výběru v nějaký, jako nějakých mezích. Ale populačně by tam mělo leží 68% hodnot, což jako je vhodný vědět. Ale nejcennější je to na druhém řádku, ten druhý podbod. Jakoby. To znamená, že interval průměr minus je směrnatné odchylky a průměr plus je směrnatné odchylky, tak tam leží téměř přesně 95% hodnot populační, což je velice cenná informace, tak se definuje normalita v medicíně. A má to daleko sáhlý důsledky, když se třeba vezmete, jak se vytvářejí v medicíně biochemii meze pro, vlastně referenční meze pro normální hodnoty, třeba glykemie, kyseliny močový nebo cokoliv, a co má nějaký tak jako přibližně normální tlení, což mají ty analyty obvykle skoro všechny, tak právě se to dělá tak, že se vždycky vezme nějaká dostatečně velká množina lidí, nebo vzala kdysi historicky, validovala se, aby byla skutečně jako hodně velká a nějak jako reprezentativně vybraná a právě se počítala na té skupině jejich průměr a jejich směrná odchylka třeba pro glykemii a spočítal se právě interval průměr minus dvě směrnatné odchylky, průměr plus dvě směrnatné odchylky a v nich leží zhruba 90% hodnot všech populačních. A pokud to byly zdraví lidi, což jako se předpokládalo, to byly zdraví lidi, měli normální fyziologickou glykemii, tak se vlastně jakoby díky tomu takhle se stavily ty meze, které vy máte teďka v různých jako vlastně všude, že jo. Vlastně je to na internetu, je to samozřejmě takový těch referenčních mezí, které se dodávají i lékařům v těch malinkatých sešitech. A pro tu glykemii, že by to mohlo být nějakých 3,6 až 5,1 možná, něco takového, ty fyziologické glykemie. Takže to jsou ty čísla, vlastně, které odpovědí tady. Těm hraničním číslům se došlo právě takovým výpočtem. To mi je právě jako ta cena jako vlastnost toho, proč to normální rozložení má takhle úžasnou jako vlastnost. Jinak proč jsme schopni ty procenta vůbec takhle odhadnout? No to je proto, že když my tam tu křivku v tom jako vidíme v těch datech, nebo aspoň přibližně tam vidíme, tak ona má vždycky jako stejný tvar, co se může jako různě proporcionálně mít jako jejich roztaženost a tak, ale co týče těch jako proporcí zelenotní odchylce, tak to se dá prostě spočítat.
kdybych řekl, že se dá spočítat uličním integrálem, tak za prvé by se vám to asi slovo nelíbilo, za druhé bych řekl pravdu, protože rovnice pro Gaussovu řepku není integrovatelná, je řečená pouze numericky. Ale to je úplně mimo, jakoby. Každopádně už opředná někdo udělal ten počet. A pro nás je dost důležitý to, že 90% hodnot, to jsou skoro všechny hodnoty, že 95, jsou prostě tady tam interval. Ještě se někdy dává ten poslední interval, 99,7%, no, tak to jsou úplně všichni jako v podstatě. Tak ten je v intervalu průměr minus 3 směrné odchylky a průměr plus 3 směrné odchylky. Jo. Tam už jsou téměř všichni a nezahrnuje pouze nějaký jako extrémní 3 promile, které se tam prostě nevejdou. Jo. Ale tam už se vejdou prakticky všichni. Jo. Asi logická otázka je, kolik bych musel vzít násobků směrné odchylky, abych ten dostal 100% hodnot. No tak ona jako tady na tom obrázku, tak Gaussova řepka tak nějak končí nějakých 3,5 směrné odchylky, ale ve skutečnosti reálně za to pokračuje pořád někam jako dál, že jo? Teoreticky jako asymptoticky až k nekonečnu, mínus nekonečnu, takže bych musel vzít jako nekonečný násobek směrné odchylky na obě strany, abych měl 100% hodnot, jo? Ale to je teoretická situace. A teďka vám tady ukážu něco, co se moc v českých učebnicích nepíše, ale se to nepíše moc ani těch anglických, protože je to už takový jako rozený závěr a je hodně cenný, hodně, hodně cenný. Proto vám ho tady říkám. Pokud by ten přepoklad normální rozložení nebyl udržitelný, což se taky jako reálně občas stává, třeba tady na tom datovém souboru, který je popsán tady tím vlastně jako histogramem dole, tak vidíte, že tam jako Gaussovu řepku si asi těžko představíme. Jo. Tam prostě jsou sloupečky tak nějak plus minus vyrovnaný kolem hodnoty 80 jako jedinců vždycky pro tu hodnotu. Já tam nemám žádnou jako dole žádnou veličinu a to je skutečně ilustrace. Tak tam asi tu Gaussovku jako moc si nepředstavíme. A když si tam úplně jako nepředstavíme, tak se asi teda nedá přivážit, že by tam bylo normální rozložení. No, takovou chvíli je výhodný použít něco, čemu říká Čebyšova nerovnost. Nemusíte vůbec znát tu matematiku, ale ten důsledek je takový, že v intervalu průměr plus minus 2 směrné odchylky leží alespoň 75% hodnot. My jsme to, když by tam bylo to normální rozložení, takže bychom měli jako přesnější představu o tom, kolik tam těch procent hodnot leží, tak by jsme viděli, že tam leží 95, ale tady vlastně jakoby, když tu představu nemáme, to rozložení je libovolný, ale ne normální, tak jich tam leží alespoň 75% hodnot. A i to je jako cenný vědět. Jo. Prostě 3/4 populace leží tady v tom intervalu průměr plus minus 2 směrné odchylky nezávisle na tom, jestli tam prostě je, nemusíte se koukat ani na histogram, prostě vůbec se nemusíte koukat, prostě je jedno, jaký tam rozložení. Aspoň těch 75% hodnot tam leží vždycky. To je prostě pravidlo, že tak to bude vždycky. A dokonce v intervalu průměr plus minus 3 směrné odchylky leží vždycky nezávisle na zložení alespoň 90% hodnot, což je taky velice cenný, jako by toho to vědět. Takže kdybyste stalo, že budete někdy zkoumat data, budete přidat třeba tu vědeckou zdravotnickou konferenci, nějak by to jako moc normálně nevycházelo, což se může stát, tak můžete jakoby tam uvíct aspoň takovouhle nějakou věc. Spočítat interval průměr plus minus 3 směrné odchylky na obě strany a budete vědět, že tam je 90% hodnot, takže vlastně tohle je jakoby taky cenný vědět. A tohle se tak nějak moc nikdy jako nepíše z toho důvodu, že totiž je to závěr, který je už nutný jako vypočítat. Ale je to pravda, rozhodně to je pravda. Tak, když tak vám někdy pak offline převedu i důkaz, proč to tak je. Tak, teďka se předáváme tomu kvalitativního znaku, to bude rychlý, a pak se podíváme už na takové ty jako zajímavější věci stran odvozování a tak, a spíš ty indukce a toho screeningu a tak. Takže máme kvalitativní znak, zopakujeme třeba krevní skupina, grading tumoru, pohlaví a tak dále a tak dále. Číselně bychom ho nejspíš obsahuje pomocí absolutních nebo relativních četností. Ukážeme si a graficky pomocí koláčového diagramu. A tady k tomu taková poznámka. Současná věda nemá moc ráda koláčový diagram. Určitě víte, co to je koláčový diagram, z toho důvodu, že tam vlastně jako ta informace je schovaná ve velikosti těch výsečí a člověk nemá jako radiální jako vidění úplně. Lidský oko to úplně neumí a vlastně jako ten kortex to není schopný úplně dobře zpracovat. Takže je pomocí koláčového grafu vlastně jako jsme schopni se snadno nechat zmást, takže to není úplně cesta, jak to dělat. Dělá to každý, ale není to úplně ideální. Ideální náhrada je používat vlastně nějaký stoupcový graf, který má rozdělené části podle těch jako jednotlivých jakoby hodnot toho kvalitativního znaku, ale to si ukážeme za chvilku. Tak, četnosti.
Je to tak, že my pro každou tu kategorii, protože tady už víme, že to je znak kvalitativní, takže to třeba pohlaví muž, žena, no tak jak pro kategorii muž, tak pro kategorii žena to se spočítáme, kolik tam těch jakoby lidí připadá v souboru na každou z těch dvou kategorií. Takže kolik je tam žen, kolik je tam mužů. Takhle jednoduchý to je. A tím získáme absolutní četnost. Relativní četnost je pak to, že to stáhneme jako jako se celkového souboru. Takže si to představíme na takovém příkladu. Máme 12 lidí, který mají různé krevní skupiny podle systému AB RH faktor. A máme teda několik jako krevní skupin A, několik krevní skupin 0, několik krevní skupin AB a B. Tak a teďka bychom se teda ptali, jaká je absolutní a relativní četnost krevní skupiny A. No tak jak na to, je to úplně jednoduchý. Tak se podívám, kolikrát tam to Ačko je. Vidím, že tam je celkem 4x. No tak absolutní četnost krevní skupiny A v tomto souboru je 4. Takhle jednoduchý to je. A relativní četnost je teda ty 4, protože to je absolutní, děleno celkový rozsah souboru. A těch lidí je tady 12, takže je to 4 děleno 12, takže je to 1/3. Jo, takhle jednoduchý je to u těch kvalitativních znaků. My tam totiž jakoby tím, že ty vlastně jakoby hodnoty, tady jsou ty krvní skupiny AB, 0 a AB vlastně, nebo pohlaví muže, tak my s tím nějak počítat samozřejmě nemůžeme s těmi vlastními hodnotami. Takže se to vlastně dělá jenom takové základní věci, že se vždycky jenom vezmou ty dílčí všechny kategorie a takhle se pro ně spočítají takovou základní charakteristiky, že bychom to byli schopni zjistit jak pro B, tak pro 0, tak pro AB. No, to je velice jednoduchý. Tak, ten koláčový diagram známe, takže pro ten předchozí soubor těch 12 lidí my jsme si takhle postupně zobrazili vlastně četnosti těch 4 možností, které může nabývat ta krevní skupina a velikost těch vlastně jako kruhových výsečí samozřejmě odpovídá vlastně rozsahu a proporci té relativní četnosti, takže to Ačko tam bylo těch 4/12, takže 1/3, že 33%, 0 taky a B tam byly jenom vlastně v těch jakoby doplňkových počtech. Takže tohle je vlastně teda koláčový diagram. Lepší alternativou je teda použít něco, co nevypovídá vlastně o tom, kdyby teoreticky tady to Ačko nebylo 33%, ale třeba 32 nebo 31, tak to prostě z těch kruhových výsečí nepozná, protože, jak jsem říkal, prostě lidský oko je schopný a kortex je schopen dobře rozpoznávat vlastně jako lineární vzdálenosti, je schopen dobře porovnávat, má na to dobrý odhad, ale pro kruhový nebo jako uhlový vzdálenosti to úplně neumíme. Jo. Takže to je cesta vlastně jak trošku lhát se statistikou používat kruhový diagramy. Takže ve vědeckých publikacích to obvykle moc neobjevuje a alternativou teda je vlastně vzít si sloupcový diagram, ty rozsekám na 4 části a ty 4 části budou tak velký, jak odpovídá právě tady těm relativním četnostem. Jo. To by byla jako správná vědecká alternativa. Ale jak říkám, v životě se asi potkáte s mnohem víc s koláčovým diagramem, než s tím sloupcovým, který to dělá vlastně analogicky. Tak, teďka je tady další část, která si myslím, že je, já doufám, že je zajímavá. Já se pokusím tady říct něco, co jsem jako předchozí roky moc neříkal, ale myslím si, že by to mohlo být zajímavý, protože je to takový intuitivní úvod do pravděpodobnosti na aplikaci, která je hodně jakoby v medicíně častá a důležitá a ne úplně každý rozumí. A já se pokusím vám to objasnit, protože jsem měl během těch 6 let mého studia na medicíně, mě to pak už nikdo nevysvětlil, bohužel, myslím, že pokusíme se o to. Je to prostě aplikace na screeningový síto, proč vlastně je potřeba, aby ty testy byly takový, jaký jsou v tom sítu. A s minimem matematiky se pokusíme intuitivně odvojit, abyste jakoby chápali, proč to tak je. Tak, pravděpodobnost můžeme chápat čistě intuitivně a tak chápat budeme, protože já už jsem říkal na začátku, že myšlení lékaře je probabilistické. Je to, jak jsem říkal, o Satanově zákonu, že prostě to, co nám nejspíš přijde, že by to mohlo být za nemoc, že mám vlastně nějakého pacienta, o kterého vidím jeho status presence, vidím, a mám třeba výsledky nějakých jakoby už vyšetření a nějak mi z toho jako úvahou a mými zkušenostmi vypíjá, že nejspíš má to a to, no tak to tak nejspíš bude. Jo? Satanův zákon se tomu říká a měl bych se tomu teda dále jako věnovat a vyloučit vlastně, jakoby, to ostatní nemusím vyloučit, dokud vlastně nevyloučím to první nejpravděpodobnější. To je vlastně probabilistické myšlení. V čem je vlastně jako problém je ten, že totiž my jako lékaři žijeme přesvědčení, nebo vy jako budoucí lékaři, že pokud má nějaký pacient A
nemoc X, tak už nemá nemoc X ani Z zároveň. Jo? Aktuálně, bavíme se o té akutní nemoci. A to tak bohužel být nemusí. A to je ten problém. Takže my vlastně jako myslíme, že vždycky má jenom jednu nemoc. Naštěstí bylo to Saturnova zákon, který skutečně jako by se dá i matematicky podpořit. Tak skutečně jako pacient, který má jednu akutní nemoc, tak naštěstí, to je trošku paradoxní, ale nemývá obecně jiné závažné jako akutní nemoci jako v jednu chvíli. A jako zajímavý pozorování, protože kdyby tak nebylo, tak není možný vůbec jako praktikovat medicínu jako bez nějaký jako machine learningu dneska, ale naštěstí takhle jako funguje, takže skutečně pacient má v jednu dobu obecně jenom jednu akutní nemoc. To je jako zajímavý pozorování a právě taky souvisí s tím Saturnovým zákonem. Pokud ten předpoklad přijmeme, tak je možný skutečně diagnostikovat, takže se snažíme v rámci diagnostického procesu najít tu nemoc, která nejpravděpodobněji skutečně jako je ta, kterou ten pacient danou chvíli má. Protože kdyby jich mohl mít víc, že jo, no, tak máme prostě problém. Prostě, není pak možný se úplně terapeuticky nějak zaměřit na tu jednu věc. No, zajímavé věci stran diagnostiky. Takže co budeme mít jako pravděpodobnost, je to v zásadě, že budeme mít nějaký FA, tak je to vždycky podíl všech případů, který vlastně jsou příznivý pro ten FA a podíl všech možných případů. Ten bude začít N, takže to M ku N, kde M jsou teda ty případy, které jsou příznivé tomu jevu A, N je počet všech případů. Jednoduchým příkladem může být třeba hod mincí. Mám minci, na které padne nahoře buď to hlava nebo orel, takže to jsou dva případy, hlava nebo orel, dva případy. Když mě zajímá, z jakou vlastně padne hlava, no tak je to jedna, lomeno 1 plus 1, že to je 1 polovina. U hodu kostkou by to bylo tak, že mě zajímá, jaká je pravděpodobnost hodu a šestky, tak je to jeden případ příznivý z těch šesti, ku všem šesti, no tak je to 1 šestina. Tak. Nutným předpokladem, jak tady píšu, je, že se předpokládá, ty případy můžou nastat stejně často. Jo. To samozřejmě tak jako v reálu není. U té kostky a mince ještě asi celkem ano, to jsou taky základní laplasovské modely, které my používáme, když se učíme pravilnost, ale obecně tak jako třeba není, jo. Ale to my tady jako v rámci medicíny nemusíme nějak moc ty detaily jako řešit, jo. To prostě samozřejmě tak nevždy je, ale ta klasická laplasovská definice pravilnosti, která to tak obvykle mívá. Tak, dobře, tak to je nějaká intuice, prostě budeme vždycky dělit, nebo jako budeme si myslet, že čitatel je ten počet případů, který jsou přízemní tomu nějakým jevu a vyjmenuje ty počet případů, vista, kostka nebo ta mince. A teďka se už podíváme dál teda. Jo. Teďka už bych teda rád vůbec je to screening a vůbec jako něco k tomu a právě se řekneme nějakou matematičtější podstatu, proč to funguje tak, jak to funguje. Jinak česká medicína má vlastně jakoby některé skvělé výsledky v tom, že máme velice dobře fungující screeningy, třeba screening na vrozenou displázi kyčlí u dětí, tak tomu říkám si grafo, trojité síto, trošku složitější, tak díky tomu, že vlastně bohužel v Čechách jakoby byla ta vrozená displáze kyčlí nejčastější jako ze všech zemí na světě, to je špatná zpráva. Dobrá zpráva je, že jsme měli dostatek dat na to, aby jsme byli schopni vymyslet nejlepší možný screening jako vlastně jako scenografický, který to jako dobře jakoby v podstatě jako najde včas, jo. Takže to je vlastně jako dobrá zpráva v rámci špatné zprávy. Tak co je to screening a co je to screeningové sítě, tak víte, co je to screening. No, tak přesně toto je screening. Prostě jde o to, že my máme nějakou nemoc, která může být relativně častá a chtěli bychom ji plošně diagnostikovat nebo nějak odhadnout dopředu a hlavně včas. Takže to je podstata screeningu, udělat to ideálně levně, plošně a včas, než dojde k nějaký jako manifestaci té nemoci, eventuálně to udělat v rámci primární prevence nebo aspoň nějaký sekundární, nějakých těch nižších levelů prevence, než pak takových těch, které už jsou vlastně postterapeutické prevence. Tak jednoduchý příklad, kterým se tady asi budu držet, je kolorektální karcinom a tlustého střeva. Bohužel Česká republika, my jako Češi máme jednu z největších incidencí na světě. Tuším, že ještě jako Japonsko, že jsme nějaký Kypr a tak, jsou vzít hodně z kuchyní, ale jako je to prostě tak. Takže my bychom měli být země, která bude aplikovat relativně dobrý screening, aby jsme se jako vyvarovali právě těm manifestním případům. Tak. Obvykle ten screening se stává ze dvou typů vyšetření, které po sobě navazují logicky, navazují na sebe. A mají své speciální vlastnosti a my si pak právě pomocí nějakých jednoduchých výpočtů pravděpodobnosti ukážeme, proč to je to tak jako ideálně by tak bylo. Tak on může mít, tam těch vyšetření může být i víc, jo. Ale ten jednoduchý screening a to síto mívá dvě jakoby, vlastně jakoby
patra, o dvě takové jako fáze. A každý se k větření, než se k tomu dostaneme, tak má dvě takové, jakoby, dva takové parametry, které běžně počítáme a říkáme jim senzitivita a specificita. Tak ta senzitivita, takže každý z těch vyšetření to je nějaký test a třeba v rámci toho vlastně screeningu na kolorektální karcinom to možná i znáte, jaký jsou ty dvě fáze. To první šetření je hemokult test nebo test na okultní krvácení, jsem říkal, to si může pacient dělat doma, prostě zjistí přítomnost čerstvé krve ve stolici případně. A to druhou fází už je pak samozřejmě jako nějaká indikovaný pořádný vyšetření typu kolonoskopie s odběrem tkání na histologii, jo, případně. Takže to jsou dvě ty vyšetření. Tak, a každý z nich má dvě hodnoty, tyhle ty, senzitivitu a specificitu. Tak ta senzitivita je, když bychom vzali nějaký větší objem, větší soubor na, vlastně jakoby lidí, některých vypočítáme ty čísla, tak je to počet všech pozitivních případů ze všech nemocných. Jakoby, jo. A to znamená, že ty nemocní, kolik vlastně kontinuísek nemocných. No, tam zrovna v té skupině lidí jsou nějaký nemocní, někteří mají ten kolorektální karcinom a prostě nějaký z nich jsou pozitivní. Tak a specificita je, když máme všechny zdravé vlastně, no, to je ten doplněk, že jo, a kolik z nich je negativní. No, samozřejmě ideální by bylo, aby z těch nemocných, ze všech nemocných byly všichni pozitivní, takže aby ta senzitivita byla rovna jedné a aby specificita byla taky rovna jedné, protože ze všech zdravých bychom chtěli, aby všichni byli jako označení tím testem jak za negativní, takže prostě by to byla jedna a jedna. To byl ideální stav. Bohužel se ukazuje, že test nebo jedno šetření není obvykle schopné obojího. Musíme si pak fakticky zrovna na tohoto případě říct, proč to tak jako není. Prostě většinou to je tak, že test má buď to vysokou senzitivitu a nižší specificitu, nebo má naopak nižší senzitivitu a vyšší specificitu, anebo má oboje malé, tak to je jako celkem k ničem, jako je test, ale i to zároveň stát. Není prostě obvyklý, aby měl test dobrou senzitivitu i specificitu. Tak, a já tady tvrdím, že první šetření by mělo být hodně senzitivní a druhé šetření by mělo být hodně specifický. A teďka, proč to tak je? Teďka si zkusíme vysvětlit na tohoto grafu a pak tady mám ještě jeden výpočná, proč by tak mělo být. Tak mějme teda tu naši situaci s testem na okultní krvácení, to je to první šetření. A druhým šetřením je pak teda ta kolonoskopie s odběrem tkání na histologii. Tak do toho prvního šetření by měl teoreticky přijít úplně každý člověk. V Čechách je ta legislativa, no ne, legislativa doporučení takový, že vlastně od nějakých 45, když začíná tzv. Karcinomový věk, tak je výhodný si jednou za několik málo let vždycky to vyšetření ideálně jednou ročně províst. A to vyšetření buď to negativní nebo pozitivní. Tak. Co by vlastně bylo, když my máme prostě nějakou populaci, tím vyšetřením projde ideálně teda celou populaci, tak když vyjde ten test negativní, tak naprostá většina lidí, no, asi prostě všichni se uklidnějí a jako je to v pořádku, že jo, prostě zdá se, že je všechno v pořádku, není tam žádný zdroj krvácení tlustým střevě, takže právě pro mě tam není žádný polyp, který by si mohl maligně zvrhnout, nebo tam není žádný už jako rozvinutý tumor, karcinom. Tak. Takže negativní jsou ti, co prošli tím sítem. No, to je teda v pořádku, ale problém je, že my nechceme, aby nám tím sítem prošli i ti, co jsou falešně negativní. Znamená, to jsou ti, co ten tumor mají, nebo ten polyp, který už jako je nebezpečný. A ty by vlastně jako mohly být negativní falešně. No, to se může stát velice snadno, protože test na okultní krvácení sice jakoby, měl by teda být ten senzitivní, jo, to znamená, že by měl tehdy, pokud tam ten polyp a nebo už tumor je, tak on by se překlásil, že teda jako lehce mikroskopicky aspoň krvácí, že by se to mělo v té stolici nějak objevit. A takže jako ta senzitivita je docela jako dobrá, jo. Zdá se, že je relativně jako slušná. No, ale není samozřejmě 100%, ale chtěl bych, aby byla co největší. Tak. Tehdy pokud dojde k tomu, že ten test je pozitivní, tak to je vlastně jako, myslím, jako dobře, protože dobře takhle, stran screeningu, protože ten pacient nám neuteče. Jakmile je ten první test screeningu pozitivní, tak následuje nějaký jako druhý šetření, ten pacient nezanedbá. To by mělo být vysoce teda specifický. Ono může být zároveň to první šetření i falešně pozitivní. Může se teď stát, že když by se bavili o tom hemokultu, tak hemokult testu, tak vlastně tam vlastně jako jde o to, že teoreticky to může interferovat třeba s nějakým feritinem, takže s nějakým vlastně jakoby s léky, které třeba substituují železo a tak dále, nebo tam může krvácí z něčeho jiného, prostě cokoliv jako v tom duchu, takže to může i falešně pozitivní. Ale to by nám nevadilo, protože falešně pozitivní je člověk, který neprojde sítem, nemá diagnózu a druhé vyšetření ho skoro jistě odstíní a pošle ho domů.
Sice to je pro ně nějaká zátěž, možná i psychická, ale jako pro jeho prognózu kovatý, tam je to ideální stav. Takže nejhorší jasně je, když první šetření nezachytí někoho, kdo má tu diagnózu, takže je falešně negativ. A v tom druhém šetření, to jsem si říkal, že je kolonoskopie, tak tam naopak my chceme, aby, když se představíte, jak funguje kolonoskopie, tak my nejsme schopni při tom kolonoskopickém vyšetření střeva vidět jako každý milimetr čtvereční to nějak jako podrobně. Že to je naopak vyšetření velice jako, v podstatě jako velice specifický, protože tam vlastně jde o to, že on nemůže být úplně senzitivní, protože když se tak jako představí, tak vlastně právě protože nemůžeme prozkoumat každý ten milimetr čtvereční úplně nějak jako důkladně, tak kolonoskopie vlastně není úplně dostatečně jakoby senzitivní, ale je dostatečně dobře specifická v tom, že jakmile tam najde něco podezřelého, tak už vlastně jakoby jsme schopni říct, pak historicky vlastně jakoby, ano, historicky se dá říct, že už tam jako právě něco jako je. Jo, takže v tom duchu to funguje asi tak. Takže tam je výhodný v tom druhé fázi. Tam by bylo ideální, jak senzitivní, tak specifický test, ale v podstatě se snažíme právě už jako mít vysoce specifický test z toho, protože z toho důvodu, že chceme říct, že pokud je někdo jako určitě jako negativní, tak prostě skoro jste zdraví a už nám vlastně tím slítem neuteče. A ti, co jsou vlastně jakoby, už tam pak vlastně jako označení za pozitivní, tak jsou skoro jistě nemocní doplňkově. Jo. Taková je asi logika. Takže teď se podíváme ještě stran právě pravděpodobnosti, to jsme zavedli, tak když budeme předpokládat, že v populaci je N jedinců a pravděpodobnost té nemoci v populaci je malé P, tak vlastně celkově je tam NP nemocných a N 1 minus P zdravých lidí. Jo. Předpokládám, že stran té nemoci zájmu je člověk buď to nemocný nebo zdravý, že to zjednodušíme. Není tam žádný třetí status, jako nějaká vlastně remise nebo tak. A dál zavedeme to, že senzita toho prvního vyšetření je SE1 a specifita je SP1 a senzita toho druhého SE2 a specifita je SP2. Tak a teďka teda, co je vhodný si, co je vlastně úplně nejdůležitější na tom celém screeningu, je si uvědomit vlastně, to je úplně nejdůležitější, že to ostatní třeba už je jakoby horší na nějaké jako pochopení nebo i vysvětlení možná, ale ne, vlastně ta levá větev, to, že máme první vyšetření, který skončí negativně. Já se tady pokusím se rozepsat, co za vlastně matematicky za to tam jakoby je za porce lidí, jako za části té populace, a vysvětlíme si to, tak to první šetření, tam teda vstupuje celá populace, takže celých N jedinců. No a teďka to N krát 1 minus P krát SP1, tak co to je za lidi? Tak N krát 1 minus P, to jsou zdraví lidi, a krát SP1, to znamená, že krát specifita toho prvního šetření, tak to jsou ti, co jsou zdraví. A on jim ten test řekne, že jsou zdraví, protože jim řekne, že jsou negativní. No a to je ideální, protože oni jsou zdraví a test jim řekne, že jsou negativní, tak to jsou ty, co si udělali vyšetření preventivní, řekne jim ten test, že jsou negativní, tak oni šťastně odchází domů a nemají tu diagnózu a ty nám neutekli. To je ideální. Ten člen by měl být co největší samozřejmě, ale uvědomme si, že my neovlivňujeme tu hodnotu P, ta je daná prostě vlastně jakoby jako komplexně daná tím světem, kde žijeme. Prevalence nebo pravidelnosti nemocí jsou prostě nějak jako daný a ty my v zásadě nějak moc neovlivňujeme. Ani to N jako nějak moc neovlivňujeme. Ale to SP1 je to, co ovlivňujeme a SE1. Protože my můžeme volit takové šetření jako první, který právě bude maximalizovat tenhle ten člen. Ale tady vlastně jako jde o to, že SP1 může být jako co největší, ale jak jsem vám říkal, SP1 a SP1 bude mít součtu jako nějakou nejspíš konstantu, a my nemůžeme chtít oboje vysoký. Tak se pojďme podívat ten druhý člen. Plus, teda tam jsou lidi, kteří jsou původně nemocní, NP, N krát P, a krát ještě 1 minus senzitivita toho prvního vyšetření. A právě to ten člen je vlastně jako problémový, protože to jsou lidi, kteří jsou negativní, ale oni jsou negativní falešně. Protože 1 minus senzitivita znamená, že jsou to lidi, kteří vlastně jsou nemocní, ale on jim jde ten test bohužel falešně negativně. Jo, oni jsou nemocní, protože se vyjdou z té populace NP, ale vyjde jim falešně negativní. A to je vlastně největší problém celého screeningu, protože toho jsou lidi, kteří vlastně odcházejí po první vyšetření, kteří jsou třeba jenom doma, bylo by to tak, že by měli negativní hemofilní test doma, a vlastně jakoby utečou systému, utečou tomu screeningovému sítu. Takže úplně nejdůležitější na tom celém je uvědomit si, že ten člen NP krát 1 minus senzitivita prvního vyšetření má být co nejmenší. No a protože neovlivňujeme ani N, to je populace, číslo populace, vlastně zase populace, ani P, to je prevalence noze, tak my musíme chtít, aby to 1 minus ST1 bylo co nejmenší.
A to zjistíme tak, no, začíme tak, že SE1 musí být co maximálně největší. Jo? A proto vlastně chcem, aby to první čtení bylo maximálně senzitivní. Jo? Já ještě rozvinu tu váhu trochu dál v rychlosti. Pak, co nám jde pak za pozitivní lidi už jako na to druhé šetření, to už je v zásadě jako jedno, tam už to je až takový jako sekundární vlně, protože tam jako jsou zároveň i lidi, kteří jsou falešně pozitivní. To znamená, že jsou třeba, že třeba tu nemoc nemají, ale to nevadí. Ono je to druhé šetření prostě, jediné, co se stane, že jsou vlastně jakoby tím vyšetření nějakým jakoby jako traumatizování, možná jakoby psychicky, řekněme, jo, je tam možná nějaká míra, tak jak říká s tomu, myslím, Odysseus syndrom, ale že vlastně jakoby, oni vlastně mají jaký ty Odysseus po lékaří, že jo, ale v zásadě to tolik nevadí, jo. Takže tam to druhé šetření už není rozhodně, nemusí moc jako syndrom měl být hodně, hodně specifický, ale to už vlastně jako není tak důležitý. Důležitý je, pokud si od toho to odnesete to, že první šetření v tom screeningu musí být to senzitivní, protože se snažíme minimalizovat ten člen NP krát 1 minus ST1, protože to jsou ty, co vlastně ten systém zatíží nejvíc. To jsou ty, co utečou prvnímu typu vyšetření, takže pak doma se doma jako dál lebeděj, ale může se u nich rozvinout právě ta diagnoza, manifestní diagnoza, mě stojí jako, to je prostě znamená jako riziko, jak stran zdraví, tak stran ekonomiky a tak, takže vlastně ten člen NP krát 1 minus S1 se snažíme my minimalizovat vlastně. Jo, proto musí to první šetření senzitivní. To druhý v zásadě by mělo být tak nějak oboje ideálně, to víme, že není úplně možný, a mělo by být tak nějak vyváženě. Říká se, že mělo být spíš víc specifický, právě proto, abychom byli schopni říct vlastně, že diagnoza je tam celkem jako jasná. Jo. Tak to je o tom screeningu. Nevím, jestli k tomu nějaký dotaz, ale mně to přijde zajímavý a asi i důležitý o tom něco málo vědět. A tady jsme se jako snažili formálně právě vysvětlit, proč to tak vlastně jako funguje. Jo? Souvisí to tady s tím letním rozepsáním. Já jsem tam už pak nevyjadřoval moc ty výrazy po tom druhém vyšetření, protože tam je bohužel násobení jako těch výrazů trošku horší, ale minimálně pro to první vyšetření se dá tak hezky pochopit, proč je smysluplný mít první test hodně senzitivní, aby nám neutekly právě ty, co diagnozu mají. Tak. Pojďme se podívat na skupinu ty induktivní senzitivity, to nějak rychle probereme. Oproti tomu všemu, o čem jsem mluvil doteďka, tak teďka nás zajímá trochu jiný problémů, který už se jako blíží spíš nějaký jako třeba vědecký práci. Mějme motivaci takovouhle. Máme výběr 100 lidí, průměrná výška těch 100 lidí je 185 cm. To jsme schopni spočítat, máme se 100 lidí, každý z nich známe jeho průměrnou tělesnou výšku a víme, že teda jejich průměr je 185 cm a to stejně tak jsme spočítali směrnou odchylku k tomu výběru a to je 10 cm. To jsme schopni spočítat. A teďka nás zajímá, jaká je z 95% pevností průměrná výška v celé té populaci. Jo. Je dobrý si ten výběr lidí definitivně nějak rozumět, že třeba řekneme, jsou to třeba všechny 18-leté ženy, nebo něco v toho smyslu, jo, nebo prostě nějak takhle, aby to nebylo úplně jako heterogenní jako skupina lidí. Typicky tyhle typy výpočtů provádějí pediatři, když se stavují takové ty růstové tabulky s percentilovými grafama, ty mají vlastně vždycky jako populace dětí různého věku a se stavují vlastně takový jako percentilový grafy, pak se kontroluje u dětského praktika, jestli to dítě prospívá, jestli roste se správnou rychlostí, jako má každoročně jako správný vlastně růstový příspěvek, takže to má jako nějaký smysl a právě se tam používají ty percentilové grafy, aby vlastně, jestli to dítě v těch prostředních 95%, takže vlastně ten růst se dá používat za normální. Jo. Že to je skutečně věc z praxe, takže vlastně je výhodný u mě tohoto nějak jako odhadovat. Tak. A právě to, co je tady jako navíc, tak už víme, že chceme vědět, že jsme schopni ten průměr odhadnout s nějakou mírou spolehlivosti. Zde teda popsanou jako 95% pravděpodobnost, takže skoro vždycky se dá říct. Tak. Jenom rychlosti zadehme bojem populace a výběr, to je celkem jasný. Populace je ten základní soubor, který obsahuje všechny ty prvky. Jo. To vlastně jakoby není úplně možný principiálně vždycky jakoby takový soubor vůbec jako sestavit, kdybychom měli neomezené finance. A to proto, že ten soubor populace mnohdy jako se stává z jedincinu subjektů, který buď to již nežijou, nebo ještě nežijou, nebo jsou skutečně jako principiálně neměřitelný, takže to jakoby není právě skupé možného jako vůbec jako celý sezbírat. A proto právě vhodný znát pravidla induktivní statistiky, proto abychom byli schopni jako nějak na něj odhadovat i bez toho, že ho bude mít jako celý sezbíraný. Tak
Takže když je ten rozsah, ten, ta populace je konečná, tak se dá hlavně popsat celým výčtem, ale obvykle ty populace právě byly nekonečný, pak se musí uznat nějakou jako společnou vlastností třeba. Tak právě v případě těch nekonečných, nekonečných populací obvykle nejsme schopni zhrnout logicky z principu nějak pozbírat jako všechny, že nejsme schopni jako nějak na ně odhadovat jako celkově, prostě musí pak používat tu induktivní statistiku. Jo, tady z příklady, tak máme třeba soubor všech prezidentů, vlastně jako dosavadní prezidentů českého státu, vlastně nějaká řada prezidentů, který se dá vyčíst, no, popsat buď to takhle konkrétním výčtem, že ta populace v tuto chvíli je jako konečná, nebo teda opisně tu vlastností, že jsou to všichni dosavadní prezidenti českého státu, pak můžeme třeba říct, že mít jako jinou populaci všichni obyvatelé Evropy, to je taky určitě možný, ale tam už je trochu problém, že taková populace rozhodně není konečná, protože jich tam těch obyvatel jakoby danou chvíli sice je konečně, ale nevíme nic o těch, co se teprve narodí. Jo? Takže to byla rozhodně populace, která není konečná, protože jsme schopni popsat pouze takhle opisně nějakým pravidlem, že jde o obyvatele Evropy. Tak. A výběr, to je celkem logická věc, naopak teda funkce populace, je teda nějaký jako soubor, který se vybírá z té populace, je to tím pádem nějaká podmnožina té mateřské populace. Tak ten výběr jsme schopni sestavit, výběr je vždycky konečný, měl by se sestavovat jako nějakou náhodnou metodou, mohl by to být vždycky nějaký expertní výběr, co se někdy dělá taky. Tohle jsou věci, které jsou rád jako netriviální, jak se sestavuje správný výběr a třeba v zahraničních školách se na to studují i pomalu téměř samostatné obory, jako sampling theory se tam říká. Tady dokonce existují v Čechách agentury, které tvrdí, že jsou schopny zajistit reprezentativní jako výběry jakože na objednávku. Zajímavá celkem věc a nevím, jak je to úplně jako možný, jako zase tak nějak jako třeba bez znalosti těch faktů kolem. Možná jenom do medicíny taková jako věc, když byste chtěli, když jednou bude dělat výzkum, což spousta z vás bude jednou dělat výzkum, tak a potřebovali byste třeba kontrolní skupinu, se kterou budete porovnávat nějaký váš jako výběr zájmu, tak bohužel se mnohdy často dělá to, že se ta kontrolní skupina vybere z nějakých jako ať už známých toho lékaře, nebo třeba z nějakých jako aktuálně hospitalizovaných pacientů, třeba na interním oddělení a tak dále. Obojí je trochu problém, protože když se vezme třeba ty hospitalizované pacienty na interním oddělení, tak to jsou lidi, kteří mají obecně hodně rizikových faktorů. No, mají většinou jakoby rizikový faktor nějakých civilizačních nemocí, jako věci stran kardiodiabetes, prostě metabolický syndrom a tak, takže vlastně to není úplně dobrá reprezentativní kontrolní skupina, jo, to jenom do života, kdy se to tak běžně dělá, protože oni jsou třeba jako zdravý stran, když se třeba zkoumali astma, tak oni třeba nikdo z nich nebude mít astma, ale problém je, že budou mít spoustu dalších rizikových faktorů, které s tím můžou teoreticky souviset, jo, takže jakoby to je jako trochu problém, ale běžně se to dělá asi nejen v české medicíně. Tak. Takže reprezentativní výběr teda by byl takový, který velice dobře usuzuje na vlastnosti té mateřské populace. A měl by se teda sestavovat ideálně náhodně, nebo to je asi takový jako random výběr, to je nejčastější přístup, nebo to může nějaký expertní výběr, ale tam obvykle je jako vždycky nějaký bias a je s tím trošku problém. Ale to jsou věci, které, jak jsem říkal, jsou relativně složitý. Můj nejtěžší předmět na celé statistice byl taky sampling theory, byl nejtěžší jim projít, takže jsou věci, které jsou relativně netriviální. Tak. Dobře, ale asi si dokážeme představit, že existuje jakoby způsob, jak vybrat třeba docela dobře reprezentativních 100 třeba tomu diabetiků. Jo. To se asi nějak jako dalo, když to budou celý týdně, budou mít žádnou závěrnou souvislost, ideálně budou mít žádný jiný výrazný komorbidity a tak dále, tak dále. To by se asi celkem jako dalo nějak jako zvládnout v rámci možností. Takže tak mezi populací výběr je celkem jasný. My ty výběry vybíráme z populace a vlastně výběr je to jediné, na co jsme schopni vlastně si jako reálně sáhnout, když máme nějaký výzkum a naopak z vlastností výběru odhadujeme na vlastnosti populace, protože naopak populace je to, na co obvykle nejsme schopni reálně jako dosáhnout právě, protože už z definice populace nejsme většinou schopni získat jako data těch pacientů, kteří již nežijí nebo ještě nežijí. Jo, takže to je asi takový to jako ta logika v pozadí toho, proč vlastně je potřeba mít jenom výběry. Se populace nebude mít celou. Existují pokusy o
popis celé populace, možná vás to někoho napadne. Tuším, že zrovna teďka nějak letos by to mělo i dojít, že to dochází každý rok, který končí nulou. A sice sčítání lidu, no, jako census latinsky. To je pokus o to popsat některé veličiny zájmu, typu počet lidí, domácnosti a tak dále, jako úplně u každého, že se vlastně nedělá jenom výběr, jako to dělají třeba různé agentury v rámci třeba politických jakoby, výzkumu politických preferencí, tak tam se to dělá jenom výběry, ideálně reprezentativní. Ale strany jako některých parametrů populace se snažíme dělat jako občas i teda jako úplná jako vyčerpávající šetření, čili jako to je sčítání lidu, ale to je asi jedna jediná výjimka, kdy jsme schopni tu populaci jako v aktuálním jakoby snapshotu toho časového okamžiku, kdy se to měření dělá, tak vlastně jako obsat celou, ale stále jenom omezenýho počtu veličin zájmu. Tak, teďka, jak se teda odhadujou ty populační hodnoty toho nějakého našeho statického znaku, který nás zajímá, tak je to většinou platí to, že nějaká charakteristická hodnota toho našeho výběru, obvykle to bývá teda průměr nebo četnost třeba, tak odpovídá populační hodnotě. No, to je takový jakoby zákonní pravidlo, který se dá i dokázat, proč to tak je. Mělo by to být nestranný odhad té populační hodnoty. A většinou to je teda tak, že když my máme třeba nějakou četnost hypertoniků mezi například 20, náhodný pacient je 7, no tak si řekneme, že četnost hypertoniků v celé populaci bude asi 7,20, čili 0,39, čili 35%. Tak tenhle ten typ odhadu, tom se říká bodový odhad, protože my získáme jako jeden bod na nějaký pomyslný psičce možný hodnot. A trochu jakoby je problém v tom, že pravděpodobnost, že jsme se trefili přesně do toho populačního, té populační frekvence, té populační četnosti 39%, s tím, že jsme měli jako nějakých 20 pacientů a vlastně z nich bylo hypertoniků, tak ta pravděpodobnost jako čistě z definice geometrické pravděpodobnosti je vlastně rovna pravděpodobnosti toho, že jeden bod odpovídá jinému bodu na úsečce, protože velikost bodu je jako v dimenzi 1 je 0, vlastně v dimenzi úsečky je 0, tak je to vlastně 0 na 0 a to je prostě 0, takže právě se trefuje 0. A taky se to přirovná k tomu, že vlastně někdy jako házíme oštěp, začneme se tím oštěpem trefit tu populační hodnotu, no a to prostě trefit jako špičkou oštěpu jednu hodnotu je obvykle docela jako těžký, že se jako říká, že bodové odhadování jako lov oštěpem, nejspíš se netrefíme, jo, skoro jistě se netrefíme, takže je to nějaký bodový odhad, je to asi odhad, ale není tam vlastně jako možnost říct, jak přesně jsme se trefili z toho důvodu, protože je to jenom jedno číslo, jo, my nevíme, jestli jsme se trefili do těch 35% četnosti hypertoniků celý populace třeba z 90% nebo 85% nebo jak, to prostě nejsme schopni teďka jako nějak spočítat. Proto se analogicky k těm bodovým odhadům počíná něco, co říká odhady, teda intervalové, a tam už to funguje jinak, ty se pak přenávají klobouk sítí, taková jako pěkná představa, protože tady už lovíme jako nějaké jedno číslo jako sítí, a když bychom lovili nějaký jeden konkrétní bod sítí, tak vlastně jako se nejspíš jako trefíme tou sítí, ho nějak jako přikryjeme. No, takže metoda se jmenuje interval spolehlivosti nebo konvenční interval, a logika je teda taková, že bychom teda měli znova tu naši, ten náš výběr 20 náhodných pacientů a 7 z nich bylo hypertoniků, tak my jsme pomocí už těch formulí schopni spočítat, že četnost hypertoniků leží s pravděpodobností 90% v intervalu 30 až 40, což je jako docela dobrý číslo. My víme prostě, že ta populační četnost hypertoniků bude třeba 32% nebo 33% nebo 38%, něco takového, ale každopádně, nevíme zrovna přesně teda, jak čemu se rovná, ale víme, že z 95% to číslo je v intervalu 30-40%. Takže tam už právě jsme schopni učit si, jakou jistotou je ten náš odhad přesný. A to je jako velice, velice cenná věc a to je vlastně jako vrchol, co tady to odhadování vlastně nám může poskytnout. Tak, teďka je tady nějaký jako formule a to, jak se počítá. Musíte znát, jenom se podíváme na to, jak se to jako chová ty vzorce možná. Takže my většinou používáme to, že máme výběrový průměr, a to je tam vždycky to x s pruhem, to je ta pohodní četnost p s pruhem. A přidáme k tomu něco, co říká margin error, a to je vlastně, jako víte, že tam je dvakrát stejnotná odchylka lomeno odnocnina s n, tak ta ontogenese té dvakrát stejnotné odchylky, to víme, že souvisí, říkali u toho histogramu, že to souvisí s tím, že tam leží 95% všech hodnot, lomeno n odnocnina s n, tak to souvisí s, vlastně s
tím, jak se chová výběrový průměr. To se asi nedá úplně vysvětlit tak na krátkým jakoby čase, ale každopádně ten vzor, když se odvozoval, tak tam jsou už ty prvky něčeho, co my už známe. Zaprvé je tam to, že tam máme výběrový průměr, který je uprostřed, je to plus minus stejné číslo, a to souvisí s tím, že bodový odhad sám o sobě moc velký smysl nemá, ale je dobrým základem pro to udělat z něj pak intervalový odhad. A pak je tam ten prvek dvakrát sčítateli, který právě hodně souvisí s tím, že u normální rozdělení je právě 95% hodnot populačních, už jsem tehdy říkal, vlastně v tom nějakým intervalu. A je tam ještě korekce na tu odmusinus N, která jako má netriviální vlastně jako půl, proč to tam je, takže se tím teďka tady zabývat nebudu. Ale každopádně takhle ten vzor vypadá. No a když by to bylo o populační četnosti, což je třeba v případě těch 7 hypertoniků z 20, tak tam používáme vzor, který vypadá velice podobně. Tam v tom Brinčuru má být P s čarou, ne X čarou. Samozřejmě, ale zase tam z toho dá vypočítat, jakým intervalu teda leží ta populační četnost s nějakou mírou projevnosti. Nejčastěji z 95%, no, to je číslo, který máme v statistice velmi rádi. Tak, bychom se zkusili na rychlým příkladu. Máme teda 100 lidí, jejich průměrná výška je 185 cm a smrtná chvilka je 10 cm. To je ten motivační příklad vlastně z začátku. A měli bychom z 95% spočítat průměrnou výšku populace, čili celou asi do populační průměrnou výšku tělesnou odhadnout. Tak jak na to? Tak je bohužel ten vzorec. My známe průměr, to je 185 cm, známe směrnou odchylku, tak tam vlastně dosadíme a známe právě i počet lidí v tom výběru. Tak tam dosadíme a postupně se dostáváme do tvaru po odmocení toho rozsahu výběru, se dostáváme do tvaru, tam vlastně získáme, že to je 185 minus 2 cm a 185 plus 2 cm. Takže interpretace toho výpočtu je taková, že nám jde interval 173 cm až 177 cm. A v tomhletom intervalu, která leží ta populační a průměrná tělesná výška s pravděpodobností 95%. To znamená, že tam leží skoro vždycky, protože 95% je už relativně jako velká jistota, řekněme. A leží takhle relativně úzkým intervalu, takže to je jako relativně cená věc, mě si toho spočítat. A v dnešních publikacích, jak jsem říkal, že se tam říká někdy konfidenční interval, tak v dnešních publikacích se konfidenční interval vlastně uvádí jako naprosto běžná věc u každého čísla, který vlastně odhadujete. A podle toho, jestli odhadujete průměrnou hodnotu, nebo čili ten první řádek a první vzorec se týká hodnoty vlastně znaku kvantitativního, anebo teda druhý řádek, druhý počet se týká hodnoty vlastně výpočtu populační frekvence u teda nějakého spíš kvalitativního znaku. Takže ty dva výpočty se vlastně relativně dobře hodí k tomu je znát pro nějaký hrubý odhad. On to zrovna udělá za vás software, jo? Neříkám, že ne, ale takováhle je geneze těch vzorců, jak to zhruba funguje. Jo? Takže získáme vždycky interval čísel a míru jistoty, že tam ta populační hodnota, kterou my nikdy samozřejmě nezískáme už z toho důvodu, že prostě co populace nejsme schopni nikdy nazbírat, tak tam je prostě s velkou mírou jistoty. Tak. A poslední věc, kterou bych rád probral, aspoň v rychlosti, je testování hypotéz. Teda mám se asi nějak poslední vás tady snadí nějak jako se asi doposlouchat, to jsem moc rád, si toho vážím, když přetahuji výrazně. Tak testování hypotéz, to je taková jako jedna z posledních kapitol, ono jich je za mě spousta, jo, ale kterou bychom tady bych s váma směr rád načal, protože se vás to bude jako mediků týkat, jo. Proto jsem mi nechal jako spoustu kapitol, které jsou taky zajímavé, ale už jsou netriviální. Tak, ale testování hypotéz je něco, co se dá provít třeba i v Excelu do značné míry. Tak o čem to je? A zkusíme si říct vlastně, jaký jako know-how nebo jaký je princip toho, protože opět, pak už, když budete číst nějakou dokumentaci třeba v Excelu, jak se počítá t-test, tak už vám tam nejspíš nebudou říkat nic k tomu, tak my si řekneme spíš, jako jak to funguje. Tak testování hypotéz znamená, že my máme vyslovíme nějakou hypotézu, nebo to třeba vyplývá i z dat, ale ideálně je vyslovit úplně na začátku. A ta něco tvrdí, jo, to může třeba tvrdit, tam může tvrdit třeba, že průměrná tělesná výška českých mužů dospělých bude třeba 185 cm, to je nějaká hypotéza. V tomto tvaru ji nazveme nulou hypotézou, jo, to se tak obvykle říká. Není úplně nutný znání, proč se tak říká, ale každopádně to je nějaká hypotéza, která je nebo není pravdivá. Jo. Je to prostě výrok. Jo. Kdybychom řekli, že průměrná tělesná výška českých mužů je dospělých 185 cm, tak to buď to pravda je nebo není, těžko říct. A každopádně testování hypotéz funguje tak, že
já vyslovím nějakou hypotézu, nebo vyslovím nějakou hypotézu a pak, když nazbíráme nějaký objem dat, nějaký výběr, tak ten výběr má buď to sílu vyvrátit, anebo nemá. Takže vlastně jediný validní důkaz, který se používá mimo matematiku, mimo to, co máme jako několik form dokazování pravdy, takže to prostě přímý důkaz, například důkaz sporem nebo důkaz indukcí a tak dále, těch je tam jako celkem dost a všechny jsou validní, tak jako v reálné vědě, spíš jako takhle biomedicínního charakteru, máme vlastně jednu jedinou možnou důkazovou metodu a to je vlastně důkaz, je to důkaz sporem, se dá říct, je to důkaz nalezením proti příkladu. To znamená, že já když si něco myslím, tak jako je těžký, jestli to pravda nebo není. To je stejný, jako že byste řekli, že kdybychom řekli, že mám pacienta a ten pacient o sobě tvrdí, že nemá žádný karcinom. Tak to jakoby je třeba pravda, to mi nevím, jestli to je pravda nebo není. S velkou vědomostí to nejspíš pravda je, protože karcinom je stejně jako každá nemoc relativně vzácný jev. Nicméně jediná skutečně pravdivá jakoby alternativa k tomu je, že bychom vlastně u něj nějaký karcinom našli a historicky ho potvrdili. To je jediná 100% možná pravda, protože i kdybychom ho celého proskenovali, ať už nějakou prostě řekněme jako nukleární metodou nebo jakkoliv jinak, tak nikdy nejspíš neproskenujeme každou buňku, aby jsme byli schopni říct, že tam ten jakoby karcinom už nikde není. To znamená, že tady je možný skutečně říct, že pravdivý jenom ten protipříklad. Ale přesně takhle funguje testování hypotéz. Nulová hypotéza možná platí, možná ne. Těžko říct, kde se ta průměrná výška českých mužů je 185 cm. Ale my, když nazbíráme dostatečně velký počet českých mužů a změříme jejich tělesné výšky, tak pokud jako v tomto výběru bude dostatečně velký, bude ta průměrná výška výrazně jiná než těch 185 cm, tak při dodržení určitých pravidel budeme už schopni říct, že ta nová hypotéza nemůže platit. Že nemůže platit, že by průměrná výška českých mužů byla 185 cm. Čili testování hypotéz funguje na bázi nacházení protipříkladu. To znamená, že my to, co testujeme, tak nejsme schopni potvrdit, že je pravda. My jsme to schopni pouze vyvrátit. Takže všechny vlastně závěry ve vědeckých článcích, pokud je to seriózní článek, tak je takový, že nebyli jsme schopni vyvrátit, že by to nebyla pravda, anebo vyvrátili jsme, že by to mohla být pravda, že to pravda není. Tak to je jediný možný typ závěru, jak může studie dopadnout. Ale ne, že máme pravdu v tom, co jsme tvrdili, protože jsme nazbírali, tak teď to potvrzují. Data nemůžou nic potvrzovat. Data můžou potvrzovat jenom tehdy, pokud by vlastně skutečně to by se jednalo o celou populaci, ale pokud se jedná o výběr z populace, což je prakticky všechny situace jako v reálném životě, tak data můžou pouze jako vyvracet, můžou potvrzovat opak v podstatě. No takže nacházení proti příkladu. Takže vlastně, jakoby, když budeme mít třeba tady tvrzení, že průměrná výška populace, celé populace nemůžu je 181 cm, tak teda tím protipříkladem je, že bychom našli, jak jsem říkal, velký soubor, které jsou dostatečně hodně v rozporu s tou hypotézou. Jo, takže by to mohlo být třeba to, že najdeme 100 lidí, kde je průměrná tělesná výška 185 cm a jich jsme na alfa 10 cm, pak by to nespíš vyšlo. Měl jsem nějaký příklad. Jak se to testuje? K tomu se zavádí pojem hladina významnosti. A ten myšlenkový koncept je takový, když si řekneme, že nulová hypotéza platí, tak se snažíme jakoby hledat pravděpodobnost toho, že když ta hypotéza nulová platí, znamená, že průměrná výška třeba v té populaci je 181 cm nebo tak něco, tak jaká je pravděpodobnost, že když teda ona platí, tak já ji chybně zamítnu. To znamená, nechci chybně zamítnout, pokud ona platí. Že? Já teda jako nevím, jestli platí, ale jaká je pravděpodobnost, že chybně zamítnu. Pokud by ta pravděpodobnost byla jako hodně malá, že ji zamítnu chybně, no tak ji asi nejspíš zamítnout můžu. A nebude to žádný problém a to se tak i dělá při testování hypotéz. Takže takováhle hodnota, to je právě vlastně to, že bych chybně zamítnul novou hypotézu, která by měla platit, tak se říká P hodnota, nebo P value, hladina signifikance taky někdy. A vlastně tím, že je to pravděpodobnost chyby, že je to právě chybného zamítnutí platné nulové hypotézy, jak to znovu opakuju, my to nevíme, jestli nulová hypotéza platí nebo ne, ale předpokládáme to. Tak, protože to pravděpodobnost chyby a my nechceme dělat chyby, to je jasný, tak by ta pravděpodobnost měla být hodně malá, abychom si mohli dovolit zamítnout nulovou hypotézu. Takže existuje bulharská konstanta 0,05,
A říká se, že pokud ty hladiny výkonnosti z toho testu, který provedete, menší nebo rovna 0,05, tak už je to dostatečně malé číslo, protože se říkám, že vlastně tu chybu dělám s pravděpodobností maximálně 5%, když dám mít nulovou hypotézu. A to je malý riziko chyby. Té chybě se říká, jak je někdy chyba prvního typu. No tam jakoby, tady zkusím říct ještě nějakým jiným příkladu, ale tohle je vlastně princip testování hypotéz. Musíme si to tady jako takhle rozvinout nějaký úvodního příkladu. Protože ty testy hypotéz jsou relativně složitý výpočty a chovají se jako black box, tak já tady zkusím dělat takovou spíš jako úvahou. Jo. Máme zase výběr 100 lidí, kde průměrná výška je 185 cm a směrná chylka je 10 cm. To víme, že už jsme měli při tom, že jsme učili ten konvenční interval. Teďka někdo jako tvrdí, že průměrná výška v populaci celkově je 171 cm. Takže nová hypotéza je, že to je to, co tvrdí ten někdo, že průměrná výška v celé populaci, kterou my nejsme schopni nikdy v životě změřit celou, je 171 cm, zatímco v tom našem výběru je to 175 cm. No. Tak jaká je otázka, jestli lze takovou hypotézu o tom, že by teda ta výška byla jenom 171 cm, jestli ji lze zamít, tak pojďme teda nějak uvažovat. Tak. Takže zapíšem si, že nová hypotéza je H0, vlastně značí, že to mí, že ten populační průměr tělesné výšky byl 171 cm. No my ale díky tomu předchozímu příkladu, jsme počítali konvenční interval, víme, že z 95% leží ta, vlastně leží ta populační tělesná výška v intervalu 173 cm až 177 cm. Takže se zdá, že jakoby skutečně jako je trochu někde jinde, než to, co tvrdí ta nulová hypotéza. Takže ta nulová hypotéza tvrdí, že by to mělo být jako mimo ten interval. No a když teda by měla platit ta nulová hypotéza, tak pravděpodobnost jako toho, že bychom jako ji, že bychom jako když jako jaká je chyba, jaká je vlastně chyby toho, když ji zamítneme a ona by platila, tak jako za nulové hypotézy by teda měla být ta tělesná výška průměrná v oční jde kolem nějakých 181 cm. Jo, ale jako by my vidíme, že z 95% je někde úplně jinde, je 183 až 177 cm. No takže ta pravděpodobnost jako zamítnutí nulové hypotézy se zdá, že je jako hodně malá, bude menší než 5%, protože zkrátka jakoby 95% se nachází jako někde, vždycky někde jako jinde, takže si myslím, že celkem, jako, že vlastně s tou můžeme jako usoudit, že on bude prostě jako někde vždycky jako jinde a ta chyba zamítnutí té vymluvy je prostě relativně malá. To znamená, že my máme jako malé procento, že se mýlíme, protože jsme si skoro jisti, 95%, že ta populační výška leží v jiném intervalu, než v jakém jako prýtenová hypotéza. Takže to zamítnutí se zdá, že je skutečně jenom 5%, protože my jsme si jisti, že na 95%, na těch zbylých 5% nejsme, jo, ale na těch 95% jsme si jisti, že bude v tom intervalu 183 až 177, takže pouze na těch zbylých 5% by mohlo být někde jinde. Každopádně z toho plyne, že jako můžeme asi celkem jistě zamítnout nulovou hypotézu, že by to mohlo být jenom ta populační průměrná výška kolem 171 cm. Jo. Takže tohle je vlastně jakoby, asi takový, jakoby, že by se na to dalo jít úvahou, že teda zamítneme, protože se dá, že ta tělesná výška je prostě v oblaci větší. Ale obecně to funguje tak, že testy hypotéz jsou prostě black box algoritmy, jako black box nejsou, pokud to člověk studuje, ale jeví se jako black box. A takovýhle úvahy není úplně nutný vždycky jako provádět, ani není pak jako většinou možný, protože jsou těžší architektury těch testů. Ale vždycky se vlastně, to, co nám vrátí ten algoritmus, tak je ta P hodnota. A opět, my víme, že to je pravděpodobnost chyby, kterou děláme, pokud zamítneme novou hypotézu. No, když prostě ta pravděpodobnost chyby je hodně malá, tak vlastně zamítnutím nejspíš chybu neděláme, že ještě ten moc malá, takže pak můžeme celkem jistě tu novou hypotézu zamítnout. Tak, tady je takový rychlej přehled, není to úplně tokijský metro, ale je to nějaký jako fire plan, jak se dá používat různý testy hypotéz pro různý typy situací. A my se to v závěrném případě nebudeme jako nějak víc tím zabývat, ale spíš jenom existuje prostě nějaký jako schematismus, jak se dá rozhodnout o tom, který test hypotézy se dá právě použít. To je vhodný třeba, protože když Excel velkou část těch testů zahrnuje v sobě, tak je vhodný jakoby vědět, když se podíváte na ty otázky, o kterých jsem si rozhodnul, tak je to, jaká je škála, takže vlastně jestli máme v zásadě ordinální nebo nominální nebo metrická data, jestli tam je normální rozložení,
a tak dále, kolik mám výběrů, jestli by se pronám jenom jednu populaci s, nebo jeden výběr s, řekněme, jako nějakou populační hodnotou, nebo dva výběry proti sobě a tak dále, jsou ty výběry závislé. Takže se to jakoby nakonec dá nějak jako odpovědět celkem rozumně, jaký test hypotézy použít. Ale je to netriviální a řekl bych, že v tuto chvíli je rozhodně lepší tohleto diskutovat se statistikem, než se do toho pouštět možná jako vlastně tak nějak samostatně. Tak, to je k tomu asi všechno. Když byste si chtěli přečíst něco víc o biostatistice, tak tady můžu doporučit vlastně dvě knihy. První je jako skriptum pro přírodovědu, jmenuje se Biostatika, je to od docenta Zváry, velice povedená kniha, která je relativně matematicky formální, takže pokud byste chtěli něco méně formální, tak profesorka Zvárová napsala takovou jakoby odlehčenou verzi té biostatistiky, jmenuje se Základy statistiky pro biomedicínské obory, bohužel teda profesorka Zvárová před několika lety zesnula, ale ta kniha je jako naprosto nadčasová, myslím si, že stojí i za přečtení, tam jako skutečně hodně užitečných jako věcí napsaných jako takovým jako lidským jazykem, řekněme, takže ta druhá od profesorky Zvárové, ta je ještě asi víc doporučení hodná a četl bych ji, pokud byste se toho pustili jako první a až potom jako druhou tu biostatistiku docenta Zváry. Pak samozřejmě je nepočetný další množství jako literatury, ale tam pak budete možná narážet na to, že vyžaduje nějaký matematický aparát, který jako statistika je zvláštní tím, že používá vlastně úplně všechno, jak diferenciál k rozování, tak lineární algebru k vlastně k úpravám. Takže vlastně jakoby je to relativně jako zajímavý obor v tomto matematicky. No, to je ode mě tuto chvíli asi všechno. Tak já nevím, jestli máte k tomu nějaký dotazy a když byste k tomu měli nějaký dotazy, tak pokud někdo bez vás vydržel, já nevím, jestli jsem vás úplně jako neunavil, ale pokud by někdo z vás to měl nějaký dotazy, tak teďka je vhodná chvíle, buď to se unmutnout, nebo ten dotaz napsat do chatu. Já si teď, že jako nemyslím, že bych mohl být úplně vždycky srozumitelný, protože jde o to, že já třeba některé věci už vnímám jako trochu jinak, než jakoby posluchači, kterým se snažím tak něco předat. Takže když má pokud by nějaký dotaz, tak teďka je určitě vhodná chvíle se případně zeptat, eventuálně se unmutnout a rád se vám pokusím jako zodpovědět případně dotazy. Tak pokud třeba ne, tak to záleží jako na vás, ale ten prostor teďka jako je. Tak chvilku ho tady tak nějak nechal ten prostor. No já myslím, že jsem vás už všichni stejně prostě unavil, tak když by k tomu byl nějaký dotaz klidně i posléze, tak se mě asi nebojte případně napsat. A já se pokusím samozřejmě nazdílet i záznam z toho videa, pokud se to povede zrenderovat, tak se pokusím pak nejště případně nazdílet. Tak díky všem za pozornost a snad jsme teda probili nějaké věci, které vám přišly užitečné. Tak.